Čus, vítám vás u dalšího Rozkecána. A zdraví vás Vilko, ahoj, i Práža. Ahoj. A jdeme nahrávat vlastně Rozkecáno, protože minulý týden nevyšlo, ale bude spojený do tohohle, že jo? Ano. Jo. Vlastně po tomto Rozkecáno, které dohráme, bude pripojený ten súbor, ktorý sme nahrávali minule, kde nám nešiel zvuk, respektíve vypadával, už to asi nebudeme ďalej rozoberať, proste nešiel zvuk. Tak? Jo, tak nejak, no. Proste bezkrátce to nejak vypadlo pri editu a nevšimli sme si toho. Takže tak, a ja som dneska trošku nemocný, takže když náhodou nebudu moc kecat, tak víte proč. Jinak témat je tady proste zase ranec, Můžeme asi začít. Jo, jedna věc, co vlastně, my jsme to říkali v tom milém Rozkecánu, řeknu to tady na začátku, tak v popisku bude Reddit a na Gaming Zone na druhý účet chceme dávat videa z Redditu, takže se tam jenom můžete podívat a hodit tam nějaký memečka. Nevím, kdy s tím začneme, ale až tam něco bude, tak pak vydáme video na druhý účet. A můžeš, Vilko, první téma s tím ještě fakt jenom. Ještě by som povedal, že ak si nejde náš Instagram, fotbal netradičně, máte tam príspevok s tým, že vlastne môžete ísť s nami na futbal, na nemecký superpohár. Uh-huh. 3.8. to je. Cena je 4999 českých korún. Zahrňuje to vstupenku, transport tam a späť, jednu noc v hoteli. A je to na nemecký superpohár, to som povedal. Dortmund-Bayern, vlastne prvý zápas sezóny v podstate. Na stadionu Dortmundu. Na stadionu Dortmundu, to treba povedať. Čiže bojuje sa o trofej, ak máte záujem, choďte na náš Instagram, je tam príspevok, dávali sme to aj na storky, myslíme, že to aj dáme asi na storku, čiže kto by chcel ísť, môže ísť s nami, my tam ideme tiež. Jo, je to tak. Čiže asi tak, a môžeme začať. Prvá téma, o ktorej absolútne, to je nejaká novinka? Ani ne, ono už se to řeší díl, ale včera už byli přímý řeči večer. Aha, tak to som vôbec nezaregistroval, lebo som bol preč. Každopádne, podľa tejto správy, ktorú tu dal Práža, Fekir ide do Betisu za 25 mega. No, a to som z toho trošku mimo. Hej, ja som z toho bol taký mimo, když som to práve videl. Ale podľa všeho, on jak měl proste niekoľkrát už rozjebaný ty kolena. Navíc má jenom rok do konce smlouvy. Tak kvůli tomu ho nechtěl jako žádný velkoklub, teda ne kvůli té smlouvě, ale kvůli těm kolenům ho nechtěl. Vlastně Liverpool ho nevzal minulý rok kvůli problémů s kolenama. Ale to zažil Fekir celkem špatnou sezónu. Já nevím přesně, jak měl statistiky, já se na to podívám, ale myslím si, že zažil jakoby nemoc povedenou sezónu. Počkej, potvrdím jenom. No ale taky mě překvapuje, že zrovna Betis, že jo? Podle mě to znamená to, že možno pustia Lo Celsa za nejaké veľké prachy. To je možný, no. Je to dosť možné, ne? No, ono sa tako očekává, pretože on u stejný post, že jo. Když nemiel tak špatnú sezónu, mňal 12 gólov, 9 asistencií, to je v pohode. To je dosť v pohode. To je v pohode úplne, no. Tak na Betis je to podľa mňa riadne v pohode. Tak jasne, tak na Betis tam bude nejlepší, že jo. No. Ale pre mňa to znamená odchod toho Lo Celsa, teoreticky. Teoreticky určite. Jo. A keď Fekir niekedy hrával aj v útoku, aj z krídla. Ale na desíce nejlepší. No teoreticky, kdyby toho Lo Celsa udrželi, tak by mohli mít taky dost zajímavý. Víš, že by měli jeho, i Lo Celsa. No práve. A myslím si, že finančne by to nebylo jako problém, protože 25 mega není nic dneska. No však práve, to mi príde akože vtipná tá cenovka. Jo. A sa čudujem, že po ňom nešli možno nejaké lepšie kluby. Nejaké tie menšie, vieš, také tie, neviem, anglické Evertony, alebo také čosi, ne? Jo, ale i třeba Sevilla, víš, to by někdo prostě... No, například takýto někdo. Souhlasím, no, tak mě to překvapilo. A nebo jiný, víš co, Inter, AC, víš, podobné týmy, že, který nemají moc peněz a 25 mega je prostě jako funny cena. Já si těž myslím. Do toho Interu si ho tam viem celkom představit. V ACčku, no tam je ten Paketa. A tam je i Suso, no, tam moc ne, tam jim spíš chybí klasický křídla. No, asi tak. I když on by mohl hrát v pohodě z křídla, on jako není jako čistá desítka. Asi tak. Víš, keď může hrát 20-ku na křídle Hakan, tak proč ne Fekir? Tak když tam může hrát Hakan, tak tam může hrát i Kerik. Čiže asi tak, no.
Čiže zaujímavý prestup, no. Mm-hmm. Vôbec, ešte, pre mňa to úplne... Hele, není to ešte potvrzený oficiálne, jo? Je to jenom, že už za ní nabídli, oficiálne potvrzená ako nabídka, a že teďka se jedná o smlouvě a musí ještě na zdravotní prohlídku a tak. Ale jako už je potvrzený, že se to stalo a Lyon přijmul tu nabídku. Kapem. Novinka pro mě, absolutně to vůbec jsem nezaregistroval, čiže, čiže šoky, jdeme asi dále. Ok, další je Perin do Benfiky, ale při zdravotní prohlídce v Benfice mu zjistili zranění. Nevím teď jaký, ale měl by být mimo 4 měsíce, takže se ten přestup odkládá a pravděpodobně se uděje až v zimě. Takže to je asi jenom taký info, tam není potřeba nic moc k tomu, co vysvětlovat. Pak tady máme asi nadpis dnešního videa. Atletico si stěžuje na Barcelonu kvůli Griezmannovi. Zachytil si tuhle kauzu? Chcú od nich viacej prachu, lebo s ním jednali predtým, ako... mu klesla ta výkupka, alebo niečo, niečo také tam je. No, pretože to on měl, som zaregistroval. Jo, on měl výkupku 2 kila, jako 200 mega. Mm. A ona klesla na 120. Což jako oficiálně, ona měla klesnout, prostě 1.7. klesla na 120. Nebo nevím, jestli to bylo 1.7., ale myslím, že někdy v červenci klesla na 120. A v ten moment Barca to aktivovala, ale už byli s hráčem domluvení předtím. Mm. Já osobně v tom nevidím jako nic špatného, Atletico podle mě jenom zkouší... No, zkouší prostě nějak z toho vysekat ještě peníze, poslední, jako víš, něco navíc. No, jasně. Ale já v tomhle jednání Barcelony nevidím vůbec žádný problém, prostě to, že se dohodli s hráčem předtím, je absolutně normální. Je podle mě blbost, že by kluby, víš, nefunguje to tak, že kluby nabídnou za hráče a až pak si zjišťujou, jestli ten hráč k ním vůbec chce. To také nefunguje, nikdy. Nikdy to také nefunguje. Vždycky to je tak, že nejdřív se zjistí, jestli ten hráč vůbec má zájem a až pak se podává oficiální nabídka. Jinak by se podávaly všichni oficiální nabídky jak retardi, že jo? No ale z druhé strany si vezmi, čo bolo s Van Dijkom, ty tiež riešili už jeho a potom sa Southampton voči tomu ohradil. Že už jednali s Van Dijkom. Já vím, ale já souhlasím, ale jedna věc je jednat s Van Dijkem. Víš, ty vole, včera tady byl kámoš z Liverpoolu, už se začínám mluvit anglicky tady, ty vole. Ale, ne, jsem chtěl říct víš, já říkám you know, ty vole. hele, jakoby, tam právě bych to rozděloval na dvě věci. Jedna je, že s ním jednaj a reálně řeší tu smlouvu. A druhá věc, jestli si jenom zjišťují, jestli k ním má zájem a případně za jakých podmínek, ale víš, nepodepisuje se nic. No jasné. A v takovém případě to za mě není vůbec žádný problém, nebo, víš, to je podle mě normální situace. Každopádně, budeš robit video o Griezmannovi? Nevím, možná jo, tak je tam, já jsem ještě nemám témata na příští týden, víš. Ale já mám útorok, středu už prakticky, no útorok už mám, útorok už mám, středu dopisujem a potom na sobotu by som dával něco. Ale já jsem asi Icardiho dávat. Jo, já bych asi bych mohl, protože tak já mám v pondělí asi dám toho Griezmana, což je vlastně zítra, když vy koukáte rozkecáno v neděli. No. A... myslím si, že ve čtvrtek dám rozhovor, byl jsem s lidma z Fačru řešit, tak ten rozhovor si hodím ve čtvrtek a na sobotu pak něco dám, to ještě nevím co, možná Delikta. Uvidíme, co tam bude aktuální. Víš, že na sobotu bych ještě něco hodil. Ale na ten čtvrtek tam chci dát ještě ten rozhovor, protože... Takže sobotu budeš dávat ty, já mám teda středa čtvrtok volno, tak já můžem na pátek hodit. Mně to je jedno, jestli pátek nebo sobota, to je jedno. Dobré, tak ty na sobotu, je na pátek. Ok, dobře. A pojď další. Rondon do Číny za Benitezom. Tak vlastně Rondon tam ide oficiálně z West Bromu, Benitez je v tom Daliane, kde je jinak aj náš Marek Hamšík. Je tam inak i Gaitán, ale ten niekde hostuje a ešte tam je niekto, ty vole, tak ja neviem, kde. Aha, neviem, ja som si to pozeral, ten tým... Carrasco tam je. Ale v Daliane? Ja myslím, že jo, že tam je Carrasco, Gaitán... Mne sa to nezdá, lebo ja som si to včera pozeral a ja som tam práve, že nikoho nezaregistroval, okrem Hamšíka a toho Rondona. Počkej, ja to zistím. Ale prekl som to len tak narýchlo. Jo. Počkej, nejdu toho Rondona tady. To hledáš taky? Já mám taky pocit, že tam právě byli, ale nejsem si úplně jistý.
Jo, Carrasco je tam. Jo, tak je tam jenom Carrasco teda. Carrasco a teďka Rondon. Ale ten Gaitán tam šel taky a šel tam i Fonte, myslím. Ale ty jsou někde na hostování asi. Fonte je v Evropě. No, ale byl tam. To je možné, já to nějak nesledujem. Každopádně Rondon je Benitezov hráč, prostě mal ho v Newcastle, priviedol si ho na hosťovačku z West Bromu. Čiže vie, čo od neho asi čaká. A tak no. No kámo ten Gaitán, pamatuješ si Gaitána z Atletika z Benfica? No jasné. No tak on hraje teďka v Americe, v Chicagu. Mm-hmm. Ale taky hrál, on tam šel právě s Karaskem, šli spolu do jednoho týmu. A já mám takový pocit, že i ten Fonte šel s nima do toho jednoho týmu, že tam šli všichni tři. To ještě zjistím. O, Fonte je teďka v Lille. No to viem, on je tam najstarší medzi najmladšími. Tam sú sami 22 roční hráči a on tam má 35. Haha, dedula. No. Nechce sa mi to tady ukázať, počkej, klups. Jo, byl tam taky. Byl tam taky ten Fonte. Byl tam v roce 2018, což je vlastne minulý rok. No minulý rok. Minulú sezónu hral v Lille. Jo, odehrál jenom 7 zápasů, no. Inak stál nejakých 18 mega, myslím, ten Rondon, čiže West Brom pekne zakešoval na to, že hrajú v Championship. On šiel za výkupku, Rondon. Mm. Inak by stál určite víc. Ešte viacej. Jo, on měl proste výkupku, v momente, kdy West Brom sestoupí, tak on měl danou výkupku, že 18 mega. A teďka nevím, jestli ta výkupka byla hned, jak sestoupí, anebo jestli ta výkupka náhodou nebyla, když sestoupí a další sezonu nepostoupí. Mhm. No lebo West Brom vlastne hral v Championship minulú sezónu a on hostoval v Newcastle. No jasne, on hostoval v Newcastle a mám takovej pocit, že tá výkupka spadla na 18 mega až v momente, kdy West Brom tú další sezónu nepostoupil. Víš, že to mělo tak nastavené, že sestoupí mm-hmm. a pokud by hned postoupili, tak by tá výkupka nebyla, nebo by byla nejaká väčší. Ale práve, že nepostoupili, tak spadla na 18 mm-hmm. mega. Ale to si nejsem úplne to proistej. Každopádne tá výkupka tam určite byla. Také niečo možno bude mať aj Seri z Fulhamu. Neviem, či si zaregistroval, on šiel teraz do Galatasaray hosťovať. No je to hneď ďalší téma. A máme to tam? Ja, hneď ďalší téma. Čiže možno niečo podobné, ako to bude aj v prípade jeho, vieš, lebo teraz je vo Fulhame, Fulham sa možno bude snažiť postúpiť hneď ďalší rok. Aha. Seri hrať v Championship asi nechce. Kámo, ale on je těžký, prostě úplně průměrný hráč, ničím zajímavý. No ako... Já jsem ho viděl v Premier League a absolutně ničím nezaujal. Ale sranda byla, že jeho spájali prostě s Barcelonou. Ale to já jsem toto přesně říkal, že já jsem ho viděl párkrát hrát a říkám, kurva, co on by dělal do prdele v Barceloně. No, já nechápem, proč jako, že ho spájali. Já jsem na ten přestup nadával dřív, že co on by ty vole měl jako dělat v Barceloně, však není absolutně kreativní, není jako ničím extra zajímavý. No a mě potom ani nepřekvapilo, víš, že šel do toho Fulhamu. Že prostě Fulham je podle mě klub, dejme tomu Fulham, West Brom a tyhle týmy, kteří se pohybujou, dejme tomu v druhé polovině Premier League nebo v první polovině druhé ligy, tak jsou podle mě týmy, jako kde on by měl hrát a on byl jenom šíleně přehypovaný. Takže už jenom to, že šel teďka do Galatasaraye a nikdo ho nechtěl, vím si, že on ten Seri má opci 18 mega taky. No, počkej, ja to zistím. Teraz pozerám, že je tu opcia, čiže on v tom Galatasaraye možno aj ostane. To som nevedel, že je tam opcia. Kolik je tam tá opcia? Nepíše to. A jo, píšu. Ako na Transfermarkete nie, možno niekde to píšu, ale... Počkej, to nájdu. Každopádne tá opcia nebude povinná, lebo na Transfermarkete by to už bolo napísané, že je tam povinná opcia. Ne, není povinná, není no. Ty vole. $18 milionů opce. Mm-hmm. Takže hej, a vidíš, prostě 18 mega, však Solanke šel za 20, tohle. No. Jo, a asi to tolik ti to řekne o kvalitě toho Seriho, že on prostě nikdo ho nechtěl v Anglii a 18 mega pro kluby v Premier League je nic. No, jasné. To oni prostě dají za hráče, který ani nehraje. Takže a šel tam aj Babel, jinak to jsme asi nezaregistrovali zadarmo. Tomu končila smlouva, už jak je starý, no.
No nie je až taký starý, ja som si tiež myslel, že Babel je starší. Ako má 32, OK, ale ja som si myslel, že už má aspoň 35. Lebo, ja lebo on tak skoro vlastne, tak registruješ ho proste od mládi, vieš, že je proste Babel, no tak čakáš, že už bude starší, no ale má 32, hej, čiže tiež by som čakal viacej. Jo, to je jasný, není to za stolek, no. A on se zase brzo uklidil tak mimo, takže právě proto jsem i čekal, no právě, že on vyletěl to skoro. No, každopádně od Seriho asi zklamání, ale myslím si, že to odpovídá prostě tý jeho kvalitě, no, že on, není to prostě hráč, který by měl hrát, nevím, v top v Barceloně asi ne. No a v Barceloně už vůbec ne, že? Ale no, určitě ne. Další témata máme Hermoso do Atletika Madrid. Vlastně jde za 25 mega. No. A je to hráč, kterýho já jsem doporučoval Arsenalu, když jsem dělal video o Arsenalu, říkal jsem, že on s jeho cenovkou vynikající přestup, prostě paráda. A to se i potvrdilo, šel prostě za 25 mega, to je podle mě jako luxus cena. A je to kvalitní hráč, relativně mladý. A teraz vlastně má Atletico 4 stopérov, ne? Mají tam Jiméneza, Saviča, Hermosa a toho typka Sporta. Čiže stoperský post asi majú vyriešený. Otázne je, kto bude hrať s Jiménezom, ktorý je za mňa jednotka. Určite, ja si myslím, že Savič. A nebo ten Hermoso, ale ten z toho Porta asi pochybu. To bol úplne fail, to už proste teď víš, že to bol úplne bullshit přestup. 30 ročný proste za 20 mega. Vy to sme riešili no, už. A hlavne tam máš už 3 iní stopery, že jo. Takže to byl úplně nesmysl takovýhle přestup, ale je to tak, jak to je a myslím si, že Hermoso je skvělý přestup, že naopak on je výborný přestup za tu cenu. Překvapuje mě, že Arsenal po něm nešel, hodně mě to překvapuje, protože oni nemají peníze, potřebují stopera. Na druhou stranu, kde by si šel, do Arsenalu nebo do Atletika? Já do Atletika. Záleží, no. Hraje ono španělské... Atletico taky jako není, já vím, ale Atletico taky není úplně jako nějaká výhra. No a víš, ale Atletico má aspoň nějaké ambicie v té Lige majstrů. Podle mě Arsenal jednak nehraje v Lige majstrů tu sezonu a jednak jak je tam hrali, jejich ambicie bylo maximálně 8 finále. Atletico je schopné jít do semifinále v pohodě. A i do finále se tam... Asi jo, asi bych šel taky jako spíš do toho Atletico. Hral španělské ligy, víš, čiže zvyknutý. No, a je to Španěl, no. Prostě Atletico. Odišiel im tam Godín. A Arsenal by dostal víc peniaz. Je to možné. Ale ambície klubu žiadne. Nehovorím, že Atletico je v tomto prípade v konkurencii lepšie Realu a Barsi, ale no, neviem, u mňa je Arsenal proste klub bez absolútnych ambícií, ktorý ťa nenaláka ani na nejaké prachy úplne veľké. No jasný, no. Jo, to je pravda. Jako na plat, jo, oni platy majú veľký, ale nakupujú za málo. Asi tak. Každopádně, jinak ten Arsenal bude jako zajímavý, no, protože myslím, že oni tam mají teďka spoustu jako hráčů, ať už to je Torreira, Auba, Lacazette, který by mohli hrát v těch top klubech. A jsem zvědavý, jak dlouho vydrží v Arsenalu, protože já bych třeba Aubou nebo Lacazettem. To jo, ale myslím, že on se bude chtít zajebat v tom Arsenalu teďka? Víš, jakože... Tak víš... Má 30, já vím, ale vem si, že... Na rok bude zase o rok starší a myslím, že ještě někdo po něm půjde, lebo... Podľa mňa teraz, možno max na rok, ešte bude poslednú šancu niekde ísť. Možno už na rok ani nie. Asi ono. No on má problém, že ono sa řeší, jestli mu je 30 nebo není, ale ono jde hlavne o to, že on je založený rýchlosne. No práve. Což je práve ten problém, no. Tak ako aj Wardy bol ešte 32 rýchly, hej, alebo koľko. Čiže tá rýchlosť ešte v ňom môže ostať, ale... Ako Lacazette sa ešte môže v pohode vyhrať, o to sa nebojím. Ten kľudne môže ísť na rok, hoci kde, podľa mňa. Tak Lacazette je furt mladý, že? Asi tak. Ale neviem, ten Arsenal za mňa zatiaľ sú dosť v tragickej situácii, podľa mňa. Hele, víš, co bych sa ani nedivil? Kdyby třeba do 3 let nebyla top 6, ale byla top 5. Arsenal je tom dlhodobo ako veľmi, veľmi zle. No a hlavne, víš, co sa týče těch ambicí? Ja nechci říct, že Chelsea nebo United sú... na tom nějak líp, ale vidíš tam ambice, vidíš tam ambice a chtějí reálně investovat, kupujou jako zajímavější hráče a prostě vidíš tam ty ambice, že chtějí to nějakým způsobem zlepšit, i když teďka jsou na tom špatně, tak to chtějí nějak zlepšit, ale v Arsenalu to reálně nevidíš a já bych se reálně, pokud se něco extra nezmění v Arsenalu, tak já si myslím, že do 3 let nebude top 6, ale bude top 5. A keď si vezmeš, tak prostě Emery je topka trenér, ale těž prostě no pracoval by si akože v
pomerne veľkom klube, alebo vo veľkom klube, ktorý ale ti absolútne nedáva prachy, nedáva ti nič, proste vieš, podľa mňa ho to musí riadne demotivovať. Ja si myslím, že jo, a hlavne tohle mu určite neřekli, když nastupoval, že jo. Asi tak, vieš. Ja očakávam Arsenalu, že kúpia jedného hráča za pomerne dosť prachov. Proste vieš, taký štýl, ako keď prišiel Aubameyang, alebo niekoho také, očakávam jedného max a zvyšok. Jo, a víš co, to je takový ten styl, že zavřem. No, jedným hráčom proste. Protože, o, přesně tak, on je hodně velký rozdíl, když koupíš 3 hráče za 20 mega, anebo jednoho asi za 60. Tak. Pro fanoušky je to obrovský, obrovský rozdíl. Tak. Víš, takové ty tak jednodušší, ako keď prišiel, víš? Napríklad Ezil ku ním, Sanchez prišiel ku ním, Aubameyang prišiel ku ním. Lebo proste tí hráči, keď tam prichádzali, tak boli úplne to proste. Ezil, čo pamätám si, z Ezila boli neskutočne mokrí. Proste keď prišiel Ezil, mal strašne dobré štatistiky. Sanchez proste tiež prišli, boli úplne z toho hotoví. Auba ani nerozprávam. A proste... No, tak ako Sanchez bol ve svojí dobe najlepší hráč pre Premier League. Teraz tiež očakávam proste jedného hráča, ktorý tam trošku to nahypuje. Což môže byť ten Zaha třeba. Čo môže byť teoreticky ten Zaha. Aj keď si nemyslím, že Zaha by až tak zavrel ústa, proste Zaha je skvelý, ale keď sa... A možná, že není marketingové, tak pozrieš na prestupy Aubameyanga, Sanchez a Ezila, tak to vyvolali trošku také väčšie ovácie, ako by podľa mňa vyvolal Zaha. No to je možný, no. Ale očakávam jeden veľký prestup podľa z ich strany a to bude tak asi všetko. A potom nejakých kúpia mladíkov, alebo nejakých Angličanov, alebo... No nie, také klasické proste. Drinkwater a podobný. OK. Další, co tam máme? Tak môžeme ísť toho, neviem, išli sme z Atletika do Arsenálu a máme tam ešte toho Trippiera do Atletika. OK, môžem. Sam Trippier sa vyjadril, že pre neho je Simeone. To budem vlastne vydávať, víš to v včerajšom videu, vlastne, ktoré vychádza dnes pre nás. A on sa vlastne Trippier vyjadril, že šiel do Atletika hlavne kvôli Simeonemu, že sa mu páči, ako hráči pod ním pracujú, aká je tam pracovná morálka a tak ďalej a tak ďalej. Mimochodom rieši sa odchod z Tottenhamu aj Danny Rose, čo je za mňa tiež skvelý odchod. Rovnako Trippier je podľa mňa skvelý odchod pre Tottenham, pretože... Myslíš? Podľa mňa áno. Mne sa tí beci akože páčili niekedy, ale za mňa mali minulú sezónu dosť biednu. Ja minulú sezónu měli špatnou, no, ale ja si třeba Trippiera pamatuju ešte z Burnley a mne sa už hrozně moc líbil Burnley, Trippier. Ale súhlasím, minulá sezóna byla jako z jeho strany nejhorší, že byl fakt špatný. A pre mňa je nahypovaný možná ale... kvôli tomu, že je to Angličan, je v repre, celkom dobre to, celkom dobre si, to kope. Ja si to nemyslím. Ako u mňa by Trippier nehral, ja by som robil rovnako ako Pochettino, že snažil by som sa priviesť nového pravého aj ľavého beka. Za mňa ja to je taky, slabina, ale preferoval bych radši Trippiera než Oriera. Takže za mňa, u mňa by bol Trippier dvojka. Otázka, či chce byť dvojka, keď môže ísť do Atletika, vieš? To je potom pravda, samozřejmě, no. Ale já osobně, on na toho Trippiera jde dost velká kritika, ale já osobně bych ho jako tolik nehanil, no, protože on, jako ta kopací technika, kterou on má, je fantastická a on těma centrama několikrát vyhrál tenhle zápas a i Kane z toho hodně těžil. A takže já si nemyslím, že on je nějak jako prostě špatný, ale taky si myslím, že je možný tam přivést někoho lepší. Otázka je, koho ale to tam přivede. Jo, už je prostě zase 27. a nikoho tam nemají. Popravdě, mě by absolutně neprekvapilo, kdyby tam přišel Dani Alves. A to myslím seriózně. OK, a jako co je tohle za? Já nevím, ale jako to je první hráč, který mě napadne. Nebol v anglické lige, voľná pozícia. To je úplne prvé, čo ma napadlo, keď som napísal, že Trippier ide do Atletika. Hovorím si, ty vole, ešte Dani Alves príde do Tottenhamu. Hele, ako je to možný, jenom mi to nedáva smysl ke koncepční práci Pochettina. Ako, neviem, čo sa to stane, ale ako prvá myšlienka, ktorá ma napadla. Proste, ty vole, oni ešte podpíšu toho Daniho Alvesa. Možný to je, otázka je, jak on bude stíhať, no, víš, ona jedna vec. On proste hrál teďka skvělou kopu, na tý kopie byl vyhlášený snad nejlepší hráč. Ale ona jedna věc je hrát dobře, druhá věc je hrát dobře každý 3 dny. A to je kurva velký rozdíl, jako. Víš, že prostě ta Premier League není náročná v tom, že by tam do sebe hráči lítali, jak se říká, že by to byla vojna, no prostě a tak, jako ale je náročná fyzicky. To už asi ne. No to, ne, to už není, to prostě dřív bylo, to bylo 5-6 let zpátky, ale dneska už je to spíš o tom, že je, ta akumulace zápasů je hrozně rychlá, ty zápasy fakt jdou 2-3 dny po sobě někdy
a fakt jako nikde na světě se nehraje tolik zápasů v takhle krátkém časovém sledu. A to pro se vší úctou starého Daniho Alvesa. Ale zase na druhou stranu, keď si vezmeš, tě preruším, Dani Alves je brutálny víťaz. Má 40 trofejí vo svojej kariére a žiadny taký hráč Tottenhame nie je. Proste nejaký prirodzený víťaz. Ale... Ja s tým souhlasím, pokud by to bol hráč na lavičku. Víš, pokud by sa teďka řeklo, že odchází i Aurier, tak bych to chápal, pretože by prišiel Dani Alves ako dvojka a ako jednička niekto iný. Víš, ale nemôžeš mít, podľa mňa nemôžeš mít Daniho Alvese a za ním Auriera. Víš, protože otázka je, i tak Aurier odehraje 20-30 zápasů. Otázka je, kto vie, ako... Jako dvojka. Ratajú s tým mladým Volkersom, Petersom, či ako sa volá? To je otázka, no. Ale ako úplne to ma proste napadlo. Dani Alves, ok, starší hráč všetko, ale proste hráč, ktorého to trenéme nemajú. Proste nemáš tam hráča, ktorý by bol starší, skúsenejší. No ako majú starších hráčov, neviem, že nie, ale proste prirodzený víťaz, ktorý vyhral trofeje a podobne. No. Vieš, niečo ako keď bol Zlatan v United. Jo, je to čiže pravda, no. Toto ma tak napadlo, nehovorím, že sa to stane, ale prvá myšlienka, čo ma napadla. Jo, a i z jeho pohľadu on proste nikdy nehral Premier League. I když ja si spíš myslím, že Dani by radši šiel do City. Radši dať dvojku za Volkra. To ma tiež napadlo. To je taká tá druhá voľba, čo ma napadla, že proste Dani Alves a Guardiola opäť. No a hlavne on bude chtít získať titul zase v iných zemi, víš? Asi tak. A s Tottenhamem ho nezíska. To je tiež niečo, čo ma napadlo. Že ten Danilo nechápu, jak sa tam ocitnul v tom City. Respektíve ja nechápu už, jak sa ocitl v Reálu. A potom, jak hrál v Reálu, nechápu, jak sa ocitl v City. Tak podľa mňa ho zobral Guardiola takže... kvôli nejakej univerzálnosti. Vie zahrať pravého stopera, ľavého beka, pravého beka. Jo, to je pravda, ale... Len kvôli tomu, ako to otázka je... No jo. Keď si vezmeš, tak veľa nehrá Danilo. No to ne, no. Takže příchod Daniho Alvese by mi dával smysl. Určite. A odchod Danila. No, mne by mi dával mnohem víc do City práve ako určite, ten jeho příchod smysl, pretože... To je prvá myšlenka, čo ma napadla, ale v City úplne by to klaplo. Víš, tam by bol dvojka, nehrál by každý týden, podľa mňa úplne ideální pozice pro nej, úplne ideální, víš. Nemusel by sa fyzicky úplne rozjebať, zatímco v Tottenham hraje fyzicky extrémne náročný fotbal a navíc by tam bol jednička, jeho by to podľa mňa úplne rozjebalo, ty vole. Víš, že to není ako prdel, když hraješ každé 3 dny a potom je otázka, jestli hraješ, víš, nejaký akože kombinačný fotbal nebo presuješ celých proste 90 minút. V tomhle Tottenham a Liverpool sú šílenci, ako. A to vie, ako bude hrať Guardiola v novej sezóne, lebo tam sa rozprávalo aj o tom príchode Cancela a tak ďalej. Kto vie, či to zaznie skúsi na troch stopérov Guardiola. Jo, že by Volker hral stopera, no, jo? No, to ma tak napadlo, vieš, že kompani... Ne. Kámo, to je unreal, vem si, kolik je tam ofenzívnych hráčov. No, práve toto, nemôžeš... že jeden by to schytal, ale vieme, že Guardiola to už skúšal. Už, vem si, že už teďka máš na lavičce Saného, Mareze, Fodena, Jesuse, Gindogana. No. To je 5 hráčov, to je proste... Aj za mňa je to akože oddrbanie jedného ofenzívneho hráča, ale skúšal to už Guardiola... No a v momente, kdyby... Zkoušel, já vím, ale i v momentě, kdyby to hráli na 3 stopery, tak tam máš ještě jednoho musíš odečíst. Tyhle jsou v momentě, kdy se hraje 4-1-4-1. Jich tam je 5 aut. No jasné. A v momentě, kdyby se hrál na 3 stopery, tak by ještě jeden musel aut. Alebo odjist. No, anebo by to znamenalo třeba skocaného, ale nemyslím si, že by to byl správný krok. Cancelo je podle mě top back, fantastický, ale v momentě, kdy máš v kádru Volkera, tak nepotřebuješ nic změnit. Takže asi tak. Ďalej tam máme toho De Ligta v Juventuse. O tom chceš robiť video? Uvidím. Možná na sobotu, neviem. Ja sa podívam, co bude za témata a nejaký témata budu dělat na příští sobotu. Ja budem mať. Víš. Zatím, možná to bude De Ligt, možná ne. Ja ti dám vedieť během zítřka. Ja chcem Icardiho robiť. Vďačná téma. Jo, nie, lebo akurát som ti posielal nie to, že končia v Interi, to si tam hodil. Jo, ale... Tak som uvažoval, že kde by ten Icardi mohol ísť, tak zrobím niečo asi, že kluby, do ktorých by mohol ísť, lebo za mňa ich veľa nie je. To je pravda, no. Ale bude stáť málo peniaz. Ale jeden ma napadol. Úplne jeden klub ma napadol, ale je to podmienené jedným odchodom. Aha. A to ma tak napadlo, že tam by celkom mohol ísť. Tak to som zvedavý, no. Ja bych si ho vedel predstaviť i v United, pretože je kontroverzný, blablabla.
ale a ešte, strelec, a ešte hovor ty, kde by si sa vedel predstaviť? Uh-huh. Ja? Ne, ja v United bych sa reálne vedel a ďalej, predstaviť. A ďalej, kde by reálne podľa teba mohol ísť? Lebo za mňa sú také možno tri možnosti, dve také konkrétne, hele, a tretia je taká všeobecná. Ja, no. Hele, co mne napadlo, ale už teď už to není reálny, pretože Atletico podepsalo Moratu. Áno, a to si presne trafil. Ale v prípade odchodu Kostu? No, Kostu bych neřešil, ten už není ako... Ale tak nemôžeš podľa mňa kúpiť ešte Icardiho, pretože už tam máš teďka, už tam máš Moratu, který nemůže přece střídat, když ho koupili za 70 mega, ty vole. Jako v Atletiku jsou úplný idioti. Ale jako já jsem to, mě napadlo právě těž to Atletiko a já jsem si to podmiňoval právě tím, že aj Kostu koupili Kostu, za 60 mega a potom koupili Moratu a mali tam ještě Griezmana. Víš? No, no jo, ale tak Griezmana bych neřešil. Griezmann je post Felixa. No ano, ale jakože mali tam vlastně troch hráčov kvázi za velké prachy. A keď Griezmann tam, aj keď tam ešte ten Morata nebol oficiálne ako prestup, ale už tam bol. Jo. Že to ma tak napadlo, že proste traja hráči na dve posty. Jo, dávalo by mi to smysl, ten Icardi by sa tam hodil do toho Atletika. A proste tiež mi príde taký bojovný, Simeone je ako taký razantný tréner, ktorý jo. by ho mohol skrotiť. Čiže tak. To ma tak napadlo. A nebo co mne napadlo, no to je ne, to je blbosť. Mne teďka napadl Juventus, ale tam je Ronaldo, takže to je píčovina. To je úplne no to by museli nejako brutálne pozmeniť štýl. No, to nemůžou nic pozměnit, to prostě nejde. Tam můžeš změnit, co chceš, ale to nejde. Icardi s Ronaldem útoku. Moment, to nejde, to je stejný jako Higuain nemůže asi hrát tak s Ronaldem, to je to stejný. Prostě nejde, oni jsou klasický devítky a nemůžeš mít v týmu klasický devítky. Můžeš mít dva útočníky, jako je Auba Lacazette, ale ani jeden z nich není klasická jako devítka. No, prostě víš, koncový hráč. Hráč prostě do vápna. Tak, ale to je prostě Icardi, Higuain a teďka už je Ronaldo. Ale... Môžem to tak prezadiť, tretia možnosť je podľa mňa nejaký nečakaný prestup v rámci talianskej ligy. Jakože třeba... No proste, vieš, proste, neviem, ale bolo veľa prestupov z talianskej ligy, proste len ako vykúpenie, nejak... Ja viem, ale třeba AC Unreal je tam Piontek. Ale Cutrone odchádza. Jakože by hrali na dva, jo? Tak oni už hrali na dvoch útočníkov. Jako to by dávalo smysl, pretože Piontek není zase klasický. A ten Gianpaolo v Sampdori hral 4-3-1-2, práve s dvoma útočníkmi, hral ten Defra Quagliarella. Čiže mne napadlo úplne niečo, proste v rámci talianskej ligy sú tie prestupy bežné. Za veľké prachy aj tak. Ja. Otázka je si, ale mají peníze, pretože on tak Icardi, i když bude stáť ako relatívne málo, tak furt to bude 30-40 mega. Na druhú stranu, keď predáš Cutroneho, tak nejaké prachy dostaneš. Cutrone je mladý hráč. No jako já bych první řadí Cutroneho neprodával, protože je to prostě mladý hráč, jak si řek, a zároveň je to odchovanec ACčka, který byste pro ten klub roztrhal a je kvalitní, jenom má problém, že prostě byl tam Higuain, nedostával moc šancí, teďka tam koupili Pionteka za velký peníze, nedostával tolik šancí. Ale predať stále ještě možno i Silvu, to je druhá věc, ktorý se tam to vrátil, mi dává mnohem větší smysl, mnohem. Zhostovania, ale já jsem čítal o odchodě právě Cutroneho. Ale každopádne stále tam máš Silvu, ktorý je reálne predateľný, Icardi za malé prachy. Uh-huh. A to ma proste tak napadlo, že bude to klub, ktorý možno by nedával až tak zmysel, ale proste za ňo vysolia prachy v rámci talianskej ligy, prestup, bum, koniec. Ja. Proste jo, ako nečakám Juventus, ani Neapol, ale proste niekto buchne prachy, neviem, AS Rím, alebo niekto proste buchne prachy a pôjde tam. Je to možný, no. Ale ja si myslím, že z pohledu Icardiho by bylo lepší, kdyby šel mimo Itálii. Je to možné, ale mne sa to Milano nejak tak celkom pozdáva. Ja si myslím, že tam by ho zabili, kámo, ty vole. Ešte kdyby byl v jednom stejném mieste. Na druhou stranu, koľko takých prestupov bolo v rámci Interu a AC-čka? Ne, jako jo, ale kámo, Icardiho. Ty vole, málo kterýho hráče nenávidí tak jako Icardiho, ty vole, jakože málo kterýho hráče. Ale víš, když mu bude chtít urobit tohle naspal. Je podle mě úplně... Jo, to je pravda taky, no, je to taky možný, no, no uvidíme. Každopádně by to bylo napadlo ma něco také, že prostě nějaký nečekaný prestup v rámci talianské ligy, prostě... No jasný, no. Ale další, co tu máme, tak Haller šel do West Hamu za 40 mega, ty vole. Docela dost. Ale mal celkom dobré statistiky, dobrou sezonu s tým Jovičom. To je ano, ale jednu. No jasné, ale... Ne, já tyhle přestupy nemám moc rád. V dnešnej dobe.
Jako jo, ale 40 je úlet, že jo? Kolik 15. dal gol vůbec, to já se podívám. 15 Bundesliga, 9, go, 9 asistencí. No, jako celkově má 20 gólů i s Evropskou ligou. Není to zlé, dobrý, jako nemal zlé čísla, podle mě mal dost dobré čísla. A keď si vezme, že jim, a keď si vezme, že jim odišel Arnautovič, Čikari to má možno 31 a odišel jim Kero... Čikari to taky jde pryč. To jsem nepostrehol a odišel jim ještě Kerol, ok, který byl zraněný, ale odišel jim. Čiže keď si vezmeš útočník číslo 1 za 40 mega, který dal 20 gólov do West Hamu, ako mi se to celkom pozdává ten přestup. No jasný, no. Teďka koukám na toho Joviče. A ten Jovič měl vlastně, vstřelil vlastně 17 gólů v Bundeslize, takže jenom o dva víc. Ale on pak zajebal 10 gólů v Evropské lize. Jovič má brutálnou Evropskou ligu. No, no jasný, takže on měl dohromady 27, no. No a je mu 21, to je taky... A prostě ten Harald je taký prostě typický útočník prostě West Hamu, vyšší. Jo, prostě jo, jasný, je velký, no. Taký prestup prostě do West Hamu, jako čo ti poviem. Ale podle mě góly bude dávat. Ale uvidíme, hej, on víš co, on kdyby se chytnul, no, ten Haller, tak je mu 25 a pokud by se chytl v tom West Hamu, tak by klidně mohl. Jenom z mýho pohledu West Ham má takový problém, že oni prostě nakupují i kvalitní hráče za hodně peněz, ale často ty přestupy jako tak k sobě úplně nesedí, víš. Což neříkám, že je případ Hallera, ale často jako Haller mi tam celkom pasuje, podle mě to je celkom dobrý přestup. Vzhledem na to, že jim odišel Arnautovič. Jo, za mě taky, ale... Ale i tak si myslím, že je to dost peněz, 40 mega mi přijde dost, no prostě hodně. Mně to přijde na dnešní dobu za útočník, který dá 20 gólů, taká cena, že OK. A hele, za mě by to bylo OK, kdyby prostě dva roky v řadě. A jaké mal čísla po minulé roky, já jeden... nevím. Já zjistím. Možná, že tam už trafil nějakou 15. No ale jinak, co je zajímavý, tak ten Vezem má fakt jako silný tým. Podívej se, že uprostřed zálohy je Noble s Declanem Ricem. Na křídle je Felipe, to je úplný bůh, ty vole. A nevím, kde je na druhém křídle ani ještě tam. Tam je Antonio, i když ten úplně ho nepočítám, víš, že by byl nějak úplně tak top. Nehrál tam minulou sezonu Snodgrass. Jo, ale ten... Ale nehrál tam nejvíc on? Nevím, já se podívám, vydrž. A každopádně, co se týče toho Hallera, tak sezonu předtím měl 9 gólů v Bundeslize a 13 celkově, to není tak špatný, no. Víš, jakože to není úplně tragický. No, koukáš na ten West Ham? Vím, že tam ještě dokáže ľavé krídlo zahrať Masuaku. No, tak kámo, to je píčovina. No, rozmýšľam, to tam mohu hrať na tom pravom. Podle mě tam má Snodgrass najviac zápasov. Tak, kdyby... Počkej, já tady koukám. No a kdo mě se líbil, teďka na to koukám, tak tam je ten Dian Gana, mladej. On toho sice nenahrál úplně tolik, ale mi se tam líbil asi nejvíc. Jinak já tady koukám, kdo tu je. Je tu ten Antonio, Snodgrass, Jarmolenko. Jarmolenko se zranil, on vlastně Petov toho veľa nenahrál. Aha, aha, ale i tak on mě prostě přijde totálně nezajímavý hráč, taký druhej Šírle. Úplně ničím nezajímavý, prostě že nechápeš, jak se tam vůbec dostal. Takže já to vidím třeba u toho West Hamu na 4-2-3-1. Že Noble, Declan Rice uprostřed, na desítce Fornals, který tak, přišel tak z Villarealu, vlevo Felipe. Napravo. A vpravo bych si dovil představit ještě nějaký příchod, a nebo mně se fakt líbil ten Dian Gana, no. Že taky mladý šikovný hráč, samozřejmě ještě nevyspělej, že jo, ztrácel hodně míčů, ale... Teraz pozerám na těch hráčů, kteří hrali nejvíc napravo, a nejvíc tam má ten Antonio. Tak on je nějaký gólovej, no, ale není to úplně hráč, kterýho chceš tam. No, ten, to právě krídlo je také nezajímavé. Ten Antonio je taký gólový, on dává ty góly hlavou hlavně. Ale, no, pro mě je těž nezaujímavý. Stopery mají toho Dio, no, jako na lavičku v pohodě, víš, ale nechceš úplně v základu. No, no, no. Uvidíme, no, ten, jako kam na toho Dianganu, tak on odehrál 17 zápasů. Ale nedal žádný gól a jednu asistenci, no. Ale zase on odehrál fakt málo, měl 603 minut, takže on často chodil z lavičky, ale mě se a jako zabudli jsme na Lanzinio, který se zranil. No, ale on je spíš desítka, on není křídlo. Jo, že, a, no, tak buď on, nebo Fornals na desítce, že se může otočit, a teoreticky jeden z nich prostě může hrát vpravo. Falošného. No, tak... Jo. Ale i tak, já si myslím, že West Ham, pokud by podepsal ještě pravý křídlo, tak by byly hodně jako silný. Víš, jako klasický pravý křídlo na stůl Felipeho. Než oni kdyby koupili někoho, ty vole, by byli ale pro mě už by mali řešit náhradu za Nobla, 32 rokov, 33.
koľko má? 32. Mm. To by mohli podľa mňa riešiť. No jasný, no. Jako jo, ale myslím si, že momentálne by byl důležitější. Tak ono, náhrada za Nobla může být ten Obiang, že jo? Teoreticky. Každopádně, jako na papíře vyzerá ten tým velmi fajn. Hmm. To se zhodněme, to ale... Ano. Nějak to nechce sádnout poriadně. Jo, ale já si myslím, že teďka po dlouhý době už mají fakt jako ten tým dobře poskládaný, co jsem teďka... Samozřejmě jak záleží, to bude jak hrát, to, no. Jak to sformujou. Jak to sformujou. Ale poslední roky, víš, právě byly přestupy jakože Snodgrass, Jarmolenko a víš, takové to bullshity. Ale teďka mně to přijde, že ty přestupy už dávají smysl. Víš, sice ten Haller pro mě za hodně peněz, ale Fornals za mě skvělý přestup, ještě za 25, to je funny úplně. A trošku škoda, že nepřišel Sarabia. Toho jsem si tam dost přál. Víš, že nakonec skončil v Paříži. Ale na druhou stranu, keď sa potrieš na ako tie góly tých hráčov, OK, Arnautovič 28 zápasov, 10 gólov. Anderson, OK, ľavý krídelník 9, to je celkom fajn. Čikarito iba 7 v 25 zápasoch dokopy. Čiže oni tam nejaké také kladivo proste nemali. No jasne, ale jo, jo, dáva to smysl. Proste chtěli to tam vystřeliť, hodne peniaz, ale kvalita, no. Ako môžu to vyskladať celkom fajn. A jasně, víš, co je to West Ham, oni nemůžou počítat s tím, že Declan Rice tam vydrží dlouho, takže je dost možný, že příští rok budou muset vyměnit celý střed zálohy, protože Noble bude starý, Declan Anderson, odejde. O Andersona se chvíli může oni... být top kluby. Tak, úplně, ty vole, jasně, on by hrál skoro v každém top klubu základ. Čiže o něho se můžu být. A uvidíme, čo například taky Lanzini po zranění. Ten mal minulý rok těž, no, jasný, jako předtím rok mal dost fajn. Jo, nešikovnej Lanzín, čiže... nešikovnej, no. Celkom fajn. A v bránke majú Fabianského, to na toho sme zabudli, to je proste totálny král. Jo, proste... tam nejaký super, no. Sice už starší, ale skvělej golman. On vyhral, myslím, aj najlepšieho hráča vo VZM za minulú sezónu. Hm? Jo, a abych sa aj nedivil, on chytal skvěle, no. A on dlouhodobie chytal skvěle, ale... Čiže tak, poďme ďalej. Čo tam máme? No, Diallo do Paříže. Opäť ma proste napadol jeden prestup. No. Ja, za mňa asi jasné, že jeden stoper z Parížu odíde. Je to tak. No. Za mňa to nebude ani Silva, ktorý je síce kapitán starší, ale za mňa neodíde. Kimpembe tiež nie. Diallo tam teraz prišiel. A majú tam ešte toho Kerrera. No. Mňa úplne čo napadlo, proste Marquinhos preč. Ale kam? Neviem, ale Marquinhos preč. A proč by chodil preč? A hlavne Diallo podľa mňa není hráč do základu, to je na lavičku. No áno, ale máš tam 6 alebo 5 stoperov. Ale tak s Kerrerem nikto seriózní nemôže počítať. To je proste hráč, ktorý buď odejde, anebo bude ako nejaký nahradník. Ja si osobne myslím, že Marquinhos odejde. Neviem prečo, prvé čo ma napadlo... Ja neříkam, že ne, ale koho? Diallo do... PSG, logicky dáva teraz prestup Hummelsa do Dortmundu trochu väčší zmysel, lebo museli vedieť, že ten Diallo ide asi preč. Čiže OK, už majú teraz vlastne 4 stopérov, čo je úplne v pohodičke, ale za mňa má teraz PSG pretlak tých stopérov. Neverím, že pustí Tuchel, že pustí Kerrera Nemca, neverím tomu a prišiel iba teraz. Silva je kapitán, starší, ale nečakám, že by odišiel. Kimpembe tiež nie a mňa úplne napadol ten Marquinhos. Ja si to nemyslím, ja si myslím, že naopak Marquinhos Kimpembe bude základ. Ja si to nemyslím. Že akože... Nie, ja si myslím, že ten Marquinhos odíde. Chceš sa vsadiť? Kto pre teba odíde? Nikto? Neříkam, že nikto, ale myslím si, že Marquinhos to nebude. Tohle léto. Môžeme dať nejakú sázku. O čo? Nie, ako... Neviem sa sázať, ale ja si myslím, že Marquinhos odíde. Nie, vážne. Proste prvé, čo ma napadlo, Marquinhos odíde a tak to podľa mňa aj bude. Ty vole. No, ja si myslím, že ne. Ja to si spíš... Neříkam, že si myslím, že odejde Thiago Silva, to asi ne, ale spíš si myslím, že proste s Kerrerem sa tak trochu počítá i na pravýho beka.
S tím, že Marquinhos hrál často v záloze, pokud nepodepíšou záložníka, je dost možný, že v té záloze bude hrát furt. A Diallo je podle mě hráč na lavičku, případně backup na levýho beka. Diallo hrál stopera. Zagadu hrál levýho. Počkej. Aha, to jsem si spletl tyhle dva. Tak v tom případě už to dává menší smysl, ale... Ne, může hrát taky levýho beka. No, za mě prostě máte jeden stoper odjde. A mě to vychází iba na Marquinhosa. Neříkám, že nikdo neodjde, ale nevěřím, že odjde Marquinhos. To mu nevěřím. Uvidíme. Já prostě taky tušak, no. Ty vole, a kam by šel? Do City? Tak ti poviem. Napíšem to na listoček, odfotím to. Ale mám jeden klub, kde to vidím. Jaký? Neviem, proste nechcem to povedať, ale jeden klub mám, kde by šiel. Tak to řekni, ne? Napadlo prvé City. Ja viem, ale som to nechcel povedať. Nechcel som ti to potvrdiť. Ale to ma napadlo ako prvé. Seriózne. Tak ako City by dávalo smysl asi, no. Hráč by tam chcel ísť. Odišiel im Kompany, prachy asi na to jo. Majú. Proste prvý klub, ktorý ma napadol. Seriózne. Jo, teda pičovo napíšu čísteček si makor, ty vole. Můžem to poslat poštou. Jak ten mikrofon. Tady, a napíš lístek a ani ti ho neřeknu, nevím, pošlu ti ho poštou. Ty kokot, mikrofon už jde dva měsíce. Ale už se to chystá v pondělí. Příští sezónu. Příští, no počkej, ono už je teďka. Čína, ty vole. Čiže nevím, očekám tento prostor. Ale jo. Já ne. Dopadne to jako s Buffonom, uvidím to. Ty vole, kámo, ty si jednou trefil přestup more a budeš to stále opakovat. No to jo, ty vole, jednou si trefil, co já jsem řekl, že se nestane. Sanchez ide do United. Ne, ide ešte. Priprav si to, ide tam a potom video už bolo nahrané a vyšlo v ten deň. No ale ja som ho měl připravené, že bych přišel asi 2 nebo 3 dny předtím. Vydaj to, že napíš to, lebo sa to 100% stane. Aha. No vidíš, môžeš si chytať o Marquinhosovi video. Tak. Ale o tom sa ešte aj nešpekuluje inak. Tak. Ale začne sa, uvidíte, no. Zajtra. Na Sky to bude. City dalo 60 miliónov. Hashtag agent Vlko. Uvidíš, ešte sa o tom nepíše, ale začne sa za chvíľu. Jo. Ja zavolám klukom ze Sport Investu, aby ťa zamestnali tam. Dobre. Jo? To domluvíš. Čiže ešte sa o tom nepíše, ale začne. Počkaj, no skúsim dať do Google len tak, že Marquinhos to City, či už niečo nevyšlo. Marquinhos tu Manchester City. Nic? Zatiaľ nič. Ešte ani jedno, ale ono to začne. No tak seš... No však počkej, tak dneska, až si poslechnú v novinách naše rozkecáno, ako bude v celých českých novinách. Stále tí novinári vychádzajú z niečoho. Z nejakých... áno, z našich podcastov. Ale aj z nejakých prestupov, vieš. Že proste, teraz vedia, že proste jeden stoper prišiel do PSG, tak vedia, že jeden musí odísť. Najzajímavejšie, o čom začnú písať, je, že Marquinhos je do City. To proste sedí. Aha, môže byť. Ti vravím, v pondelok to tam bude už. A nebo do Barsy. Alebo, ale bude to City. No vidíš, No tak jako, ne, já jsem říkal, že když odejde, tak to bude City. To jsem jako říkal, ale nevěřím tomu, že odejde. Že do City by mi to dávalo smysl, ale já si nemyslím, že ho Paříž pustí. Už teďka mají tady problémy s Neymarem a nepustí dalšího klíčového hráče. Ale věř, odišel Daniel Alves Brazilčan, odjde Neymar Brazilčan, chudák. Bude tam iba so starým Tiagom Silvom, vieš? Chudáček. Chudáček, no, Bobík, no, ty vole, ježiš, mankote, tam bude sám, je. Vieš, nevie jazdík určite. No jest, tak Bale ho nevie, za 7. Čiže dáva to zmysel, podľa mňa. OK. A dáva ti smysl i Delphi Evertonu? Za 9 mega. Ne, já jsem neřekl, že mě to nedává smysl, já jsem tam tebe, ty vole. To bylo ano nebo ne? Klasický Everton, ještě ti povím.
No, mne trošku prekvapilo, že odišiel zo City. Lebo kúpili Angelina naspäť. To som chtiel říct. No, že oni o čom sa, ja som to ani nezaregistroval, popravde. Hej, ja som to zaregistroval přes YouTube, pretože ja sledujú na City YouTube, kámo, YouTube, Manchester City. Ja viem, City, oni to dali, začali asi pred dvoma rokmi, alebo pred rokom, a je to úplne super. Ty krávo, hej, a kámo, videl som ten film o City, All or Nothing, videl si to? Ty píčo, hej, tak to musíš vidieť, hej, fakt jako, je to úlet prostě. A sú tam normálne, oni měli kameru, třeba v těch velkých zápasech v šatně. Takže ty třeba vidíš, co Guardiola řekl před zápasem z United, co řekl, když Pogba dal ty dva goly, jak prohráli 3-2 nakonec a nevyhráli ten titul. A oni tam všude měli kameru, samozřejmě to nebylo, že tam stál kameraman, ale měli kameru někde, aby o tom nevěděli, že tam je kamera. A popíči film, popíči, jako je fakt mega hustý. Má to 7 dílů, nebo 8 snad, takže je to na nějakých, tuším, že 6 hodin, to celkově trvá, čistého času. Všechno dohromady, ale je to fakt hodně dobrý a celkově jejich YouTube je prostě neporovnatelný s kýmkoliv jiným. To je absolutní top. Mm. A právě já jsem se z toho YouTube dozvěděl, že oni ho jenom minulého roku prodali za nějakých 7 do toho PSV a teraz ho koupili za 15 asi. Je to odchovanec, je potřeba říct. Takže za mě super, já jsem, ale jsem pro, když kluby kupují svoje. Keď si vezmeš, mají naravo stále troch hráčů. Mendy, Zinčenko, Angelino. Jo. Tam sa niečo chystá, podľa mňa. Možná otázka je si... Prodej, alebo iné využitie Zinčenka. Ja si myslím... No, to je možný. Ale ja bych sa nedivil, kdyby ten Mendy nakonec odešiel. Víš, přece ty vole, 2 roky a měl 2 těžký zranění. Vlastne 2 roky nehrál teďka. Nevím, já si myslím, že tohle je pro Mendyho poslední šance. No právě, no, ale stále jsi do sezóny s tím, že máš troch, bekov, jedného mladého, který... Jo, no ale toho měli no i teďka, že jo. Třetí Delph a nie 21-ročný Angelino, který se potřebuje rozvíjet, víš? To je pravda. To je pravda, no. Nevím, no. Tam buď sa či... No uvidíme, ale teoreticky prostě teda, právě... Odchod logicky Mendyho, lebo Zinčenko predlžil zmluvu. Tam iný odchod veľmi nepripadá do úvahy. No ja som si naprosto istý, no, že Zinčenko neodejde. Ani, lebo on popísal zmluvu. Ale na 5 rokov. Co mne by třeba... No, práve. A mne by dávalo smysl i třeba odchod Gündogana. Jo. Který mu končí smlouva. Nevím. Jako ne hned po sezóně, ale má na 2 roky už jenom. A jeho odchod by mi dával smysl, protože on podle mě bude chtít hrát v základu a momentálně... No nemá. A je před ním spoustu jako hráčů, jsou před ním asi 3 hráči do základu. A teoreticky by mi dával smysl ten přesun toho Zinčenka do té zálohy. A teďka otázka, jestli náhodou ten Zinčenko není dlouhodobě braný jako náhrada za Fernandinha. Víš, jako že by tam byl Rodri a Zinčenko. Myslíš? Jeden z nich vždycky by hrál, ale víš, že nejsem si jistý, jestli bys dokázal zahrát toho defenzivního záložníka, protože no, přece jenom obyl křídlo. Ale toho beka jako hrál velice dobře, stahoval se stejně do toho středu a ono, když hraješ beka u Guardioli, no, to je, kdyby hrál defenzivního záložníka, který se stahuje na beka. Nevím, za mě tam bude, nebude predaj Mendyho tak ještě, možno po sezóně, ale ten Zinčenko tam nie bude zašpekulovaný určitě. Lebo na čo by kúpili Angelina, jedine keby ešte teraz ho poslali na hosťovanie, že ho kúpili, dajú ho rok hosťovať, to by ešte som celkom chápal, že proste len si ho poistili, že okej, máme ho, bež hosťovať a na rok si ťa vezmeme, to by ešte dávalo zmysel, ale na čo budú mať proste mladého Angelina, pomerne mladého Zinčenka a Mendyho, tri... A navíc Zinčenko zažil ako fantastickú sezónu. Nedáva to zmysel. Podľa mňa jedine predaj Mendyho, čomu neverím, ešte Zinčenko iné využitie, alebo Angelino, že proste ho kúpili za malé prachy, lebo vedel, že mal dobrú sezónu, tak kúpime ho radšej za malé prachy ešte a pošleme ho hosťovať. No jasne. Jedine, čo ma napadlo. Je to možný, no. Hele, další, co tam máš, Icardi, Nainggolan, chceš to řešiť? Ja do videa budem rešiť iba to, že kde by mohol hrať Icardi. Nejaké varianty zostáva, tak môžeš také k tomu niečo říct. Icardi Nainggolan končí v Interu, Conte to vlastne oficiálne vyhlásil, povedal to štýlom, že Icardi nie je súčasťou plánu celého projektu a Nainggolan není súčasťou plánu Interu. Tak to nejak povedal, nie? Nejak tak, no. Proste ve skratce je tam nechce ani jednoho. Osobne, ak by som bol manažer Interu,
urobil by som asi to isté. Každopádne hráči skvelí. Hlavne ten Icardi za mňa, podľa mňa, akože čo sa týka útočníka, úplne top. Oba sú fantastickí, najskôr skvelý futbalista. Ale ja, jo. Zbavil by som sa ich, lebo sú to proste, je to proste pleseň v týme, ktorá sa šíri iba ďalej a tak. Čiže treba sa toho zbaviť. Nengolan, netuším, kde by sa mohol ísť. Ja to vidím na nejakú Čínu. Čína. Ja som rešil oba dva v tom videu, co vyšlo včera. A Icardiho by som nechcel. Popravde akože rád videl, aby hral v top klube. To by som si chcel pozrieť. Jo, tak jedno. Ale Nengolan za mňa iba Čína, tam iná možnosť nie je. Asi, ale ako Conte, chválim ten krok, lebo neverím, že robili dobré veci v tej kabíne. Respektíve nálada v kabíne určite nebola dobrá, keď tam boli. Na jednu stranu s tebou souhlasím, na druhou stranu Conte už má zase problémy s vedením. Víš, že už dával na tiskovce, dával, jenom jsem viděl úryvek, jakože anglický úryvek z té tiskovky, jakože přeložený. Že už kritizoval vedení, že jsou pozadu s přestupama a co se týče jak odchodu, tak příchodu. Že tak on chce toho Lukaku, prostě, pokud chtějí něčeho dosáhnout, já vím, že jo. On chce Lukaku a Jacka. A myslím, že toho Lukaku aj potvrdil na Sky. Dneska to tam, myslím, bolo. No, jakože Conte ho potvrdil, nebo? A nebolo to iba v tom paper talk, ale akože normálne proste, akože bolo to brané akože Conte dvojbodka a bolo, že Lukaku dačo. Idem to až prečítať. Aha. Či to bola priama reč, alebo že podľa iba zdrojov Sky. Mám tu tri také zaujímavé, tak začneme tým Lukakuom. No. Čakaj, pozriem, či to je nejaká priama reč, alebo... No povedal, neviem, budem, preložím to tak akože zbežne, že viete veľmi dobre, že mám rád to chrát. V minulosti som sa ho snažil ako kauč Chelsea získať do Chelsea, ale opakujem, ešte stále platí, že Lukaku je hráč United a mám voči United akože rešpekt, že proste ako keby nechcel to rozoberať. A ďalej No ale ako povedal, že sa snažil získať a že ho má rád ako hráča. No už když to řek, tak už to je píčovené, už proste ten respekt neukázal. No jasné. A okay, ďalej tam je, že... To už neukázal respekt v tomhle prípade. I consider him an respekt important player momente, for us to nekomentoval. Have a good improvement. Vieme, aká je naša situácia, uvidíme, čo sa stane. Čiže on ako keďže nepovedal, že áno, chceme ho, ale... Prakticky to povedal, že sa o neho zaujímajú, že vlastne oficiálne to nepotvrdil, ale urobil to na oko, no, že ho chce. No jasný, udial to akoby na oko, že... Asi tak. Že... A zváž, akože je to pre nich no jasný, na oko ukázal respekt, ale proste řekl všem, že ho chce. Akože vylepšením týmu. Jo. Aj vlastne tu je to potvrdenie, že Icardi je out of project. No jasný, no. A mám som tu Uvidíme. Ešte ďalšie dve správy. Nič, okej, okay. Nezaujímavé. Aj tu ešte ten Arsenal. Ale to tiež nie je nejaká ofiko správa ani nič, takže to nemusíme ďalej riešiť, ale ten Lukaku je v podstate ako keby potvrdený Contem, keď si to tak vezmeš. Ako je tam určite jasné, že ho chcú, to nie je špekulácia, to nie je, ako je to stále špekulácie, či tam pôjde, ale je to potvrdené, že ten záujem tam proste je. Ako to myslím si, že môžeme povedať na rovinu. Aha. A podľa mňa oni sa dosť spoliehali práve na toho Icardiho. No jasne. Teďka jednou otázka, jestli sa dohodnú na financích z United, no. Alebo že ho vymenia. Ale, jo, že proste prodaje Icardiho třeba za 80 a za to koupí Lukaka, no. A nebo no. Čiže... A podľa mňa Solskjaer je manažer, ktorý Icardiho nechce. To by museli fakt, ty vole, dát Icardiho plus 50 mega, že jo. Čiže... Asi ne, no. On je takový hodný klub, Solskjaer. Na jednej strane by mohli robiť Icardiho... Hmm.
A teoreticky, to, ale akože, co mě napadá, to já minulé, v United. A ty si, vlastne hovoril, že Škriniar nemá takú hodnotu ako Lukaku, alebo niečo také si mi povedal. No áno, ale tam mi musí byť doplatok, vieš. Aj podľa mňa ani no, Icardi by nešiel no, ako si, kus za kus, vzhľadom na to, ako je situácia ale ja s Icardi. Myslím, že Škriniar plus že by museli doplácať. No, pred sezónou áno, ale nie je pred sezónou, vieš, minulou. No, momentálne ne, ale pred sezónou by šiel kus za kus, v pohode. Na Škriniara, že OK, dáme vám Lukaku, ale chceme Škriniara. No to ne. To je úplne ako... Přesně tak, já absolutně s tím souhlasím. A pro Inter by to dávalo smysl. Mají tam Godina a mají tam Devrie. Takže nemají absolutně žádný problém s tím, že Škriniar pro ně není klíčový hráč. To, že nejlepší stoper je jedna věc, to, že je mladý je druhá věc. To, že podepsal novou smlouvu. Ale na druhou stranu by se tak trošku možno trošku odrbali možno o prachy, lebo je dosť možné, že Škriniara strelia na rok za riadne prachy, možno za 70. To je možný, ale Conte to dojebal, když to řeknu takhle. No jasné, oni úplne toho no, Icardiho ale to nemyslím Icardiho, já myslím situaci s Lukakem, on prostě řekl, že Lukaka chce za každou cenu. A momentálně jsem přesvědčený, že Inter neřeší nikoho jiného, nemají záložní variantu. Absolutně jsem o tom 100% přesvědčený, že Inter momentálně nemá záložní variantu, pokud by Lukaku nevyšel, protože už znám Conteho. Sledoval jsem ho v Juventusu, sledoval jsem ho v Chelsea a já už prostě už tak nějakým způsobem vím, jak on přemýšlí. A on prostě chce toho hráče, pokud ho nedostane, tak na všechny okolo nadává je na straně. A on prostě nemá záložní variantu, pokud by Lukaku nevyšel. Ale podle mě je tam, bude tam podle mě nějaký deadline. Já si myslím, že se to začne řešit třeba dva dny před koncem. Víš, že v momentě, kdy bude jasné, že Lukaku nevíde? Myslíš, že budú takí hlúpi, že pôjdu do série A ale iba s Martinezom? Conte je proste tvrdohlavej. Conte proste řekne, že chce konkrétne svýho hráče. Conte je proste tvrdohlavej. Mm-hmm. A neříkam, že sa nemôže stáť, že nakonec príde niekto iný, pretože je možný, že sa z United nedohodnou, ale... No podľa mňa sa z United nedohodnú určite na Icardim. Že no to bude ne, za Icardiho. Tak tomu neverím. A neverím tomu, že bude mať Inter prachy za Lukakua, lebo tam proste 80 mega musí určite, za Lukakua, určite, inak nejde. United a pořád je Lukaku číslo 1 útočník United, to je dosť potreba říct. Je útočník číslo 1, presne, on nie že je lavičkový hráč, je to útočník číslo 1, má ešte asi troročnú zmluvu, tam nie je dôvod na predaj zo strany United, iba v prípade dobrej pomoky. Není dôvod ze strany United na prodej, ale pod Solskjaerem už nemiel taký istú pozíciu v posledním půl rok. Nemá, ale United nie je nutené ho predávať pod cenu. Ne. Oni proste zřeknú 80 nebo nic, a nebo Škriniar. A ja bych mnohem radši chtiel Škriniara než 80 mega. Je radši Škriniara než 100 mega za Lukaka. Osobne. Asi tak. Protože nemusíš řešit nového stopera, prostě máš výměnu kus za kus, oni ti, dal bych, víš co, třeba Škriniar plus 20 mega a úplně bych byl happy. Dobrý biznis. Jo, dobrý biznis a je potřeba, aby víš prostě momentálně jsou United ve skvělé situaci a můžou ten Inter trošku odrbat, tak proč ne? Asi tak, podle mě je určitě lepší situace United jako jednoznačně, Inter je teďka úplně v prdeli, oni prostě to řekli, že jo. Navíc mají hráči, kteří potřebují prodat a nemůžou je prodat, takže oni si nemůžou dovolit Lukaka koupit. Tam je nulová šance, že by ho vyplatili Lukaka. To by fakt musel se najít. Podle mě je jediná šance, keby no to jsem chtěl říct, to by musel se nějaký klub zbláznit a najebat za Icardiho 50 mega, že jo. Což se nestane, to fakt pochybuju. A potom, OK, potom by si mohli dovolit Lukaka, ale jinak se ho nemůžou dovolit a zkrátka to je unreal, no. Lebo vieš, ak sme sa bavili, nie? Že teoreticky môže nás taká situácia, že Inter proste toho Icardiho bude tam sedieť na tribúne. Ale keď si vezmeš, oni sú, nie sú také situácii ako niektoré top kluby, že si môžu dovoliť nechať drahého hráča na lavičke a ostrať peniaze nemôžu, za ňo. A oni nemôžu ani platiť, Icardi je nejlepší, jeden z nejlepších placených. Asi tak, to mám jednak vo videu, ktoré vyjde v stredu, ale jednak je to o tom, že oni reálne potrebujú prachy za Icardiho, aby dostali Lukaku. Takhle, ono, kdyby Icardi seděl na tribuně, tak to nebude z hlavy, nebo z iniciativy Interu, ale z iniciativy i Icardiho. Víš, že Icardi bude v piči a řekne, hele, seru na to, zůstanu na tribuně. No, že poberám to, no, aby se... A pokud mi nikdo nenabídne nějakou raketu, tak zůstanu a můžete si dělat, co chcete. Víš, a Inter s tím nic neudělá prostě. A Inter bude z toho vlastně stratový, lebo jednak potom opět jde dole cena Icardimu, lebo kto dá za hráča, ktorý rok a pol nehrá veľké prachy. To je jedna vec. A druhá vec je tá, že oni tie prachy potrebujú proste brutálne. No, a koho predajú?
mohli minulý rok predať Perišiča za veľké prachy, nepredali. Teraz pôjde Perišič za 20, no za 30 max. A kto tam má ešte veľkú cenu, je proste Škriňar. Tam veľa hodnotejších hráčov nemáš. No, bude to ako zaujímavý. No. Čiže Inter je podľa mňa v úplne blbej situácii. Podľa mňa to tak dodrbali. Souhlasím. Že jediné, čo ich zachráni, je vážne, že niekto strelí toho Icardiho za veľké prachy. To je pre nich jediná šanca. Stane, ale tak víš, ako uvidíme. Atletico ich možno kúpi. Jo, ale Atletico možná kúpi, ale akože v Atletico sú oblázni, ale... Kámo, jestli za Icardiho niekto dá více 40, tak je to totální debil. Ja si myslím, že Atletico je schopný. No, hej kámo, když ti najebali za Kostu, který ty vole ani náhodou neměl kvalitu Icardiho, navíc byl starý, nehrál v té Chelsea, tak bych se jako už nedivil ničemu. Prostě když najebali 70 za Maratu, 70 za Maratu, ty vole, 70 kurva. No a 50 mega by podle mě i mohlo úplně stačit Inter, lebo jako určitě nemá, že mají nulu, ale prostě potřebují nahrábať. Čiže podľa mňa 50 mega za Icardiho by podľa mňa mohli od niekoho dostať. A to by mohlo stačiť. Ale ja si to nemyslím, že dostanú. Ale uvidíme, hele, asi to řešíme, že to už moc dlho, ale nemyslím si, že dostanú 50 mega. Mm. A taká akože vďačná téma, no. Poď tam, poď další ten, komentáře už tam máme. To sú také väčšinou také. Ja som nejaký vyhodil, čo si mi posielal, pretože už sme riešili během videa, tam bol Grízy a tak som je vyhodil, jo. OK. Tento raz nedám otázku, ale len taký komentár. Uvedomujete si, že od svojej komunity niečo chcete, otázky? Ľudia vám ich napíšu a dvakrát za sebou rozkecáno nevydáte. Potom vám to na čo písať. A keď sa ustane, že sa do toho niečo vojde, vec stáva sa. Tak by bolo na mieste aspoň odpovedať, keď sa ľudia pýtajú, že čo je rozkecané a neignorovať tieto otázky s tým, že veď vysvetlíme v ďalšom videu o týždeň. No. Vysvetlenie bylo na Instagramu, vysvetlenie bylo na streamu. A ve videu asi ale nebylo v žádném, viď? No, asi v tomto. No, jasně v tomto, ale to je o týžden, co už on říká. Ale 100% jsme dávali na Instagram info, na story. Jo. 100% jsme to říkali na manažeru a to jak na společném, tak na mém osobním. A vyšlo, nevyšlo dvakrát za sebou? No, nevyšlo, protože jednou nevyšlo kvůli tuším mně. Že jsem nějak nemohl, nebo něco takového? Ono nevyšlo kvůli tomu, že Dave byl preč. Oh, yeah, a my jsme to nechceli dávat bez času. Tak, jo. A to jsme vlastně vysvětlili těž. No to jsme dokonce dávali na komunitní stránku. Ano, čiže to jsme vlastně vysvětlili a aj to jsme vysvětlili. No, takže... Čiže jako... podle mě, jakože ľudia, kteří to sledují, ak se to k tebe nedostalo, tak... Možno to nesleduješ nás až tak, možno sleduješ iba nejaké videá alebo niečo, ale myslím si, že ľudia, ktorí pravidelne sledujú rozkecáno a ktorí s nami tak trochu idú aj mimo videa a tak, tak sa ku ním správa dostala, že prečo nevyšlo rozkecáno. Určite. Veľa ľudí mi aj písalo, ja som dosť ľuďom aj odpovedal inak na Instagrame, čiže ak to sleduješ len tak možno kvázi v úvodzovkách povrchovo, tak sa to k tebe nedostalo, ale myslím si, že taká tá najsilnejšia základňa to vedela, prečo to nevyšlo a tak ďalej. Přesne tak. Přesne asi tak. A vlastne to vyjde po tomto rozkecáno by to malo byť. Snad to bude s dobrým zvukom, ale spojíme to určite. No jasný, takže to tam bude a budú tam i ty otázky, bude tam všechno. Čiže asi tak. Jo. Proč tenhle týden málo videí na kanále bylo? No tak to je prostě ten stejný problém s tím zvukem. Ve zkratce prostě Dave, který nám střihá jako nejvíc videí, tak asi předělával kompa nebo něco takového, přeinstalovával a měl tam prostě nějaký bullshit se zvukem, že to vypadávalo. Nevíme zatím proč, ale nějak tak... A vlastně videa vyšly středa, čtvrtok, pátek, sobota, neděle. No prostě vyšlo 5 videí za týden, jo. Řekněte mi, který YouTubeový účet vydává 5 videí za týden a pak se mu řekne, že je to málo. Jo, to je prostě asi tak. Ale každopádně my jsme prostě, ne, máme to nastavené těch 7, takže já i beru, že 5 je málo, prostě i já sám mám nastavené, že prostě by mělo být video každý den, protože prostě těch informací mám v hlavě hodně, který prostě chci nějakým způsobem dát ven, takže jakoby i s tím souhlasím. Ako jo, ale jakože není to úplná tragédie. Ale vůbec není tragédie, je to... Na druhou stranu si treba si vzít, že je leto, momentálně je dost lidí out, aha, keď si vezmeš prostě, teraz jsme v útorok, čo bude stříhat toho Zlatana. Aha. Tak striha úplne nový chlapec,
Niektorí chlapci sú na dovolenke, ktorí robia šablóny, možno všetci to aj všimli, že niektoré videá idú proste bez šablón, lebo ich reálne nemá kto robiť, lebo chlapci sú preč, je leto. Mne odišiel Luky, ktorý je ešte vlastne 2 týždne bude v Nemecku, čiže taký letný režim proste, jednak v lete je veľa tém. U mňa teďka zase Marek je na týden, vlastne no, včera odjel presne. Na týden preč. Takže i proto, víš, dávam třeba ten rozhovor příští týden, aby kluci se nezbláznili, tak dávam rozhovor na příští týden, protože on tady nebude. A na druhou stranu sú chlapci, ktorí dokážu zostrihať video aj za jeden deň, ale treba inak povedať, že nás to stojí potom viacej peňazí, lebo keď to strihajú za jeden deň, tak dostanú do toho viacej prachov. A že by sme až toľko tých prachov mali, tak to asi nie. No jasný, jasný. Takže proste ve skratce byl tam... Keď si vezmeš, aký bol stav účtu minulého mesiaca, tak... To bolo to tragické. No jasné, jasné, jasné. No, tak tam si kupoval jakoby věci mimo na tu grafiku a tak, ale i tak. Asi tak. Ta další otázka je prostě ta stejná, zbytečné odpovídat. To je nějaká fotbalová ještě. No a pojď tu poslední, no. Momentálně nejdostupnější stoper na trhu v porovnání cena kvalita. Keby bolo na vás, kúpili by ste Maguirea do United aj za spomínaných 80 mega? Po prípade by ste sa pokúsili znižiť cenu nepotrebným hráčom. Za mňa ideál Jones plus 60 mega. Stoperská štvorica Lindelof, Maguire, Tuanzebe, Bailey. Smalling ako piatý stoper. Ja bych klidne dal Jonesa, Smallinga, Rocha a 60. Ale úplne upřímne, nechtiel bych ani Maguirea ako vôbec. Není špatný hráč, ale sú tady lepší varianty a pokud chceme hrát, nebo pokud chtějí hrát United, fotbal, dejme tomu, na styl Tottenhamu nebo Liverpoolu, tak potřebují rychlý stopery. A Maguire má největší problém, kde? V rychlosti. Takže... A jinak, čo sa týka tej prvej časti otázky, momentálně najdostupnější stoper na trhu, já jsem dneska, vlastně včera pre vás, dával len také rýchlo, pred odskecánom som sa nudil, tak som dával nejaké otázky na Instagram, či sa mohli pýtať. A proste za mňa najdostupnejší stoper na trhu, minimálne čo by som 100% skúsil, bola otázka nejaká, že ak by som bol manažer United, akého stopera by som kúpil alebo také niečo. A proste za mňa je hriech neskúsiť Tobyho za 25 mega. Souhlasno. Proste Toby za 25 mega. Ale, ja osobne bych stejne šiel radšej po Škriniárovi výmienu za Lukaka. OK, ale... Kvůli tomu ne, že by byl lepší, ale je mladší, o hodně. Jakože jo, o hodně ale mladší. Bavíme se o tom, že prostě Toby za 25 mega je prostě podle mě úplně jo, ale otázka nákup. Zase, proč on by chodil z Tottenhamu do United. Jasné, když... ale bavíme se o tom, že on má tam výkupku 25 mega. Jo, to jo. Ty ho víš zaplatit, on zmluvu stále nepredlžil, kto ví, či tam chce ostať. No tak on čeká, že jo, on prostě má smlouvu no ještě na rok. Ktorému byla predlžena iba tou opciou. Já vím, a čeká. On čeká, co mu přijde za nabídku. No prostě, a to mi to přijde jakože úplně... A nebo víš, že on může ale čekat tím stylem, že... Lepší ponuka z strany Tottenhamu. Tak. Víš, že no, v zimě bude Tottenham už ve špatné situaci, budou muset tu smlouvu nabídnout, nebudou chtít ho pustit zadarmo, takže já si myslím, že je to z jeho strany jenom hra. A na druhou stranu čeká, kdyby náhodou prostě se zbláznil jiný hodně velký klub, který hraje o titul. Ako ja osobne, za mňa 25 mega za hráča, OK, aj keď Tobyho veku, Toby má 29, jo. Je proste úplne, proste akože, 25 mega, hele, čo, takhle, to je, čo to je, vieš? Ja to ešte trošku upravím. To máš to isté ako s Van Persie, ktorý prišiel za 20 mega z Arsenalu. Proste to ja musíš. Ja bych řekl, že situácia Tobyho je lepší než Van Persieho. Lepší ako v čom? No lepší v tom, že u Tobyho je větší potenciál, že vydrží delší dobu. Van Persie vydržel reálně rok. U Tobyho věřím, že 3 roky úplně v pohodě. No právě, prostě jako... Ale jako by takhle, abych to jenom upřesnil, proč říkám, že bych chtěl radši Škriniára, tak je to kvůli situaci, že Lukaku, nebo že Inter chce Lukaku, a to je jediný důvod. Jinak by Škriniára radši nechtěl, protože on bude stát minimálně 3x tolik. Možná 4x. Jo. Ale 3x určitě. A... Takže kvůli tomu bych upřednostnil toho Škriniára, protože bych to zapojil do té výměny za Lukaka. Ale v momente, kdyby prostě Inter nechtěl Lukaka, tak by šel určitě po Tobym. A já jsem člověk, který by možná obral aj obidvoch. Ne, já věřím Lindelofovi. Jako jasné, ne, asi... Lindelof je pro mě asi hráč, na kterého se nejvíc těším tuto sezonu.
Jo, jo. A já prostě nechtěl, určitě bych nechtěl oba dva, určitě ne. Za mě prostě Lindelof plus nový stoper číslo 1 a Bailey a Bailey a Tuanzebe náhradníci. A tam ty všichni tragédie pryč. Jo, dává smysl, ale vravím, 25 mega za Tobyho je podľa mňa, čo sa týka tej prvej otázky, cena, kvalita, jednoznačné to proste, to musí skúsiť, to nemá čo stratiť. Souhlasím. 25 mega v dnešnom dobe pre veľkoklub. Souhlasím, je to fan cena. Keď si vezmeš, len tak rýchlo prepočítam, keď si vezmeme, že bola ponúknutá nová zmluva Ashleymu Youngovi na rok, berie, dajme tomu, koľko môže brať? 120 tisíc môže brať? No, to určite jo. Raz, dva, tri, 120 tisíc. Na mesiac je to 480 tisíc. Na rok je to koľko mega? Za 5, 6? 6 mega. Ťa vyjde Ashley Young, podpriemerný futbalista. Dať 4-krát Youngov plat za Tobyho je proste real business. Nehovoriac o tom, že máš stále na lavičke alebo na tribúne hráčov ako Rocho, ktorý má ďalších 120 tisíc. Nehovoriac o tom, že tam máš Jonesa so Smallingom, ďalších 120 tisíc a tak ďalej. Čiže len keď si, že máš tam Darmiana, čiže keď si tak vezmeš, v podstate keď sa zbavíš týchto 4 hráčov, ktorých absolútne ani nepotrebuješ a ani reálne jednak by hrať nemali a jednak niektorí z nich ani nehrajú, Rocho, Darmian. Aha. Tak ty len naplate si, keď sa tých hráčov nepotrebných zbavíš, tak len naplate kúpiš Tobyho. Súhlasím, no, súhlasím. Čiže, tak. Takže tak, asi dneska finito, ne? Ty vole, jedeme hodinu 20 a ja som čekal, že dneska, v jakém som stavu, tak dám tak 20 minút max, ty vole. No. Ale nejak sa to... Hodina 20, minulé rozkecáno bolo tiež, myslím, nejaké hodinka... Aj viac možno bolo. Či nebolo minulé také dlhšie? Neviem, je to možné. No, je to možné. Takže vlastne lúčime sa s vami asi a teraz snáď to pôjde a pripojíme tam to druhé rozkecáno. Jo, že by mal byť z toho minulého týdne ešte tady zatím. No jo. Tak za tým to dáme, to je logické, že za tým, ne? Nedáme no jasne, jasne. Takže kdo budete chtít, tak ešte teďka pojede rozkecáno z minulé, takže si ho môžete poslechnúť, kdo z toho třeba neviděli. Ja myslím, že to viděl asi jenom 2-3 tisíce lidí. Máličko, vieš. No, a sme to dali hneď zrušili, čiže to veľa ľudí možno ani nepostrehlo, nezastihlo, nedopočúvalo, že to vyplo a tak. No jasne. Čiže snáď to bude OK. A ak by tam bol horší zvuk, tak sa za to ospravedlňujeme, ale práve kvôli tomu to nevyšlo. Ale príde nám to fajn, že kto chce, tak si to môže pustiť. Souhlas. Ako druhú časť. Jo, je to tak. Dneska už finito a spát. Dobre, ale časy tam tým pádom asi nebudú, chlapi. Bude to bez časov. Kde? No lebo ako dáš časy, keď už tie časy sú urobené a teraz máme tie nové časy? Jo, no to ne. To, tak dáme iba, že druhé rozkecáno čas a... No a budou rozkecána v týhle časti, ktorú sme nahrávali, tak tam budou časy. Ale v té druhé bude jenom grafika s časama, ktorý... A nebo to dáme možná úplne bez grafiky, keď to není s těma vyjebanýma časama. Alebo. No, že to druhé bude proste bez času. Proste v popisku budete mať link, že druhé rozkecáno minulotýžňové a môžete si ho počuť celé s tým, že tak. Nebudete vedieť, aká je téma. Musíte to počúvať celé, alebo si to preklikať. Tak, a když niekto bude brečiť v komentáři, že druhá polovina je bez času, jdu sa nepřes piču. Takže tak, ne, mějte se fajn a ešte více mějte presne tak, jak chcete. Pa. A povieš to dvakrát vlastne v tomto videu. Tak, ty vole, to bude nadupaný video, když dvakrát řeknu, že se mají mít lidi přesně tak, jak chtějí. No. Legendáris. Tak nazdar. Jo, pa. Poprvýkrát. Takže po minulotýždňovom výpadku sa vám opäť hlásime s rozkecánom. Zdraví vás Vilko, zo mnou je tvoje Práža. Dobrý den. Dobrý den. A dnes tu máme opäť témy za posledný týždeň. Máme tu Neymara, ktorý chce odísť z PSG. Ďalej tu máme Leicester, Tadiča, Šaravího, Arnautoviča, Brazíliu. AC Milano Messiho, ktorý mal zvláštne vyjadrenia, Atletico Madrid, Nasriho Sevillu, opäť Paris Saint-Germain, no a kopec tém, otázky. Otázok je trošku menej dneska, ale tém je požehnanie. Takže začneme asi. Hele, jenom ešte než začnem. Ja bych začal možná dvěma tématama. První je rozkecáno z minulého týdne, proč nevyšlo. My sme sice říkali na komunitní stránku, a druhý je ještě ohledně Gaming Zone, že tam vyšlo první video. Tak začni.
Tak, OK. Spust monolog. Spuď monolog. Hele, ve zkratce, to bude hodně, hodně jako rychlý. Rozkecáno minulý týden nevyšlo, kvůli tomu, že David tady nebyl celý víkend, takže neměl kdo střihat to rozkecáno. A primárně o ten střih ani nejde, tam vlastně žádný střih není, ale jde tam o ty časy, s tím, že já ani Velko jsme tu o víkendu nebyli a nebylo to teda prostě jak se stříhat a moc dobře jsme věděli, jak minule to dopadlo, když jsme to vydali bez času, tak prostě komentáři se řešili jenom hovna s časem a to je prostě celý ten důvod. Sice spousta lidí na komunitní stránku i na Instagram psalo, že jsme to měli dát i bez času, že fanoušci jakoby reální to koukají celé a tak dále, blablabla. Já s tím naprosto souhlasím, ale prostě tohle je i taková zpětná vazba pro vás, že prostě když tam, mě to třeba pak nebaví. Já jsem pak na to zbytečně nasraný, si říkám, že jsem to jako zbytečně pak dělal. Takže proto to i tenhle týden nevyšlo. Prostě místo toho, než abych si tam četl z 50 komentářů 45, že tam není čas, tak jsme to radši neudělali. Dali jsme si volno, měli jsme o 2 hodiny víc a to je celý. Nebo jak to vidíš ty? Asi tak, amen. No, takže tak. A druhý point z Gaming Zone, tak tam teďka vyšlo první video od našeho nového člena, kterýho máme teďka ve zkušební době, uvidíme jak mu to půjde. A určitě mrkněte na Gaming Zone, protože budeme tam teďka vydávat víc videí. Vlastně můžu prozradit, že budeme zakládat i Reddit, nebo respektive ten Reddit už se založil. Pokud nezapomenu, tak odkaz na Reddit bude v popisku. Takže klidně už tam můžete dávat nějaký první memečka. A mám v plánu tam točit Reddit, který bych dělal já. A spoustu jakoby dalších různých tém, který na ten gaming se budou dát točit, protože tam jde točit prakticky cokoliv. Tady na fotbal netradičně jsme trochu omezený tím, že prostě točíme, dejme tomu, reakce na to, co se děje ve fotbale, ale tam se dá točit jako prakticky úplně cokoliv na gaming, samozřejmě vždycky s fotbalovou tématikou, ale jako úplně cokoliv, takže ať jsou to nějaký kvízy, nějaký experimenty, jde tam jakoby fakt všechno. Já možná plánuju, že bych tam točil i review knížek. Víš, že občas teďka jsem třeba dočetl Ancelottiho a bylo to fajn, takže bych tam prostě natočil jenom krátký review z té knížky, jestli to má smysl číst, co se tam dočtete a tak. Takže takovýhle krátkej úvod. Odkaz budete mít na všechno v popisku, jak na ten Reddit, tak na ten Gaming Zone. Já na to snad nezapomenu, budu se snažit. A jestli k tomu nic nemáš, tak můžeš první téma. Můžeš začat ty, lebo já ti k tomu asi nepovím věda. Vole, tak první 10 minut. Prej, no tak teďka řekni něco ty. Jo, ano, a tak teďka taky ty. Tak začni druhým tématem, ať nemluvím furt já. Dobre, já povím první, však je. Deli prestúpil zo Slavie do belgických Bruk. Deli je ten stoper však. Ano. Bol aj kapitán, nie? Ano, ano. No vidíš, tak niečo... Hej kamo, počkej, slyšel si jeho rozhovor na konci sezóny, Deliho? A-a. Kámo, by ses odebal. Já ti ho pak pošlu, to se posereš, ty vole. Rozprával po česky? Jo, kámo, ale taková prdel, ty vole. On na toho moderátora třeba 8krát mu řekl kámo a na konci to zakončil kámo bráško, ne? Na toho moderátora, jak on prostě víš, jako že nemluví. A to moderátor mu vykal, že jo? Takže jako fakt prdel, jako jeden z nejvtipnějších rozhovorů, nebo 100% nejvtipnější rozhovor, který jsem viděl jako v češtině. Takže mega dobré, no. A máš něco, co by si řekl k tomuhle přestupu? Já k tomu absolutně nic. Akurát, že jsem čítal na internete, že vraj 50% podíl jde do Sparty. Mm-hmm. To jsem nečet. To jsem našel a to je tak všetko, čo mám k tomu povedať. Viděl jsem ho raz, víš, čiže... Ale hrál jak pán. Hrál jak pán. Ty vole, jo. Já jsem ho viděl asi 6krát, 7krát. A prostě on nepatří jako do české ligy. On je mnohem, prostě už dávno překonal tu úroveň české ligy. Fakt jakože velice kvalitní. A mně hlavně jde o to, že on měl ty vole výkupku 2,5 milionu euro, kurva. 2,5, ty vole. Úplně směšný, že jo. A
Jenom pro info, co to neví, tak on do Brug jako nešel kvůli tomu, protože Brugy nejsou žádný extra posun proti Slávy. Jo, oni, Brugy ani nebudou hrát Ligu mistrů. Neříkám, že Slávě z toho probude, ale je v posledním předkole. Jo. Ale Brugy nebudou hrát ani Ligu mistrů, ale on tam šel kvůli rodině, a, aby byl blíž Francii. Co jsem četl, tak Brugy mají být nějak hoďku, nebo tam, kde on má bydlet, tak mají být nějak hoďku od Francie, nebo od nějakého, od něčeho, kde se mluví francouzsky. Nevím úplně přesně, jak to je, ale něco takového jsem zachytil. Takže on tam měl jít jako primárně kvůli rodině, s tím, že i v Brugách dostal míň peněz, než mu nabízela Slávě, protože ona mu nabízela novou smlouvu, vlastně mohl hrát ze Slaví Ligu mistrů, ale takhle vlastně kvůli rodině šel. Tak může to být hočka, lebo ja keď som bol v Bruseli, tak dolil sme šli hodinu vlakom. Aha, Brugy, aha, sú, no, na, Brugy sú tiež na, ako Brugy sú na severe, ale od Francúzska to bude tiež maximálne hodinka. Aha, aha, no jasný, tak dáva smysl, no. Takže tak, no a je to obrovská škoda pro Slavy, neuvěřitelný oslabení před Ligou mistrů, že jo. A navíc tu výkupku má Ingadeu, druhý stoper, že jo. Mm-hmm. A v momentě, kdy odejde i on, a on má tu výkupku teda vyšší, ale i tak na jeho kvality prostě směšnou, on má tuším 6,5 mega nebo něco takovýho. Jo. Takže snad neodejde, já věřím, pevně věřím tomu, že ne, že zůstane, já jsem věřil, že zůstanou teda oba. A já jsem byl reálně přesvědčený, že Slavia tu Ligu mistrů udělá. Teďka už mám o něco prostě větší pochybnosti, protože přece jenom ten Deli se těžko nahradí. Ale tak snad jo, no. Já věřím, že někoho přivedou, že to nepodcení a nebudou chtít to nahradit s někým z kádru, se současného, ale že někoho přivedou na toho stopera, někoho kvalitního, no. Tak uvidíme. Už tak. OK. Asi. No. Športový ředitel PSG Leonardo. Neymar může odísť, ale PSG žiadnu nabídku nedostalo. Zároveň ešte tam máme druhý. Neymar nedorazil na začiatok letnej prípravy v PSG. Čiže bez omluvy. Tak asi sa nám tu rysuje nejaký veľký prestup. Sú dve varianty. No. Buď sa rysuje veľký prestup, anebo jeden veľký bordel. No alebo. Jako, ale skončí to prestupom určite. To je otázka. Ide o to, kamo, vem si, co Paříž udala s Rabiotem. Co když něco podobného udělí no, s Neymarem? No, ale neskoro odjde. Ako vieš, čo bude teraz Neymar 3 roky sedieť na lavičke? Nebude. Maximálne. To ne, kamo, ale vem si, kdyby ho nechali rok sedieť na lavičce. No, to by bolo riadne prdel. I kdyby to bola půl roku, prostě Neymar není Rabiot, že jo? No, jasné. Prestupom to skončí, otázka je kedy. No, jasne. Kamo, a vem si, kdyby, jako Paříž, oni mají v píči, oni to můžou udělat. Neymar je prostě pod smlouvou. That's it. A no on nemá výkupku. Ale vieš, na druhou stranu, keď môže zahrať dostať 200 mega, to ani, vieš, to sú veľké prachy. Ja viem, ale ja si myslím, že oni si nastaví cenu, Paříž, oni si nastaví cenu a v momente, kdy tú cenu nikto neakceptuje, tak Neymar prostě nebude hrať. No jasné, určite tam bude nejaká cena, typujem nejakých 220 minimálne, za ktoré ho kúpili, minimálne, možno aj no jasne, a Barca ale nemá kámo 220, kde by oni vzali 220 mega? Ale majú to v hráčoch. Jo, ako že by to šlo za výmieny nejaký. No určite to pôjde za výmenu. To bude niečo v štýle, dajme tomu, Dembele a príplatok, Coutinho a príplatok, niečo také. Určite to je možný, no. A teďka otázka, jestli na to Paříž pristoupí, že jo? Jestli nebudú chtít jenom ty peníze. No, ale ako podľa mňa to je najväčšia šanca na to, aby sa ten prestup stal. Že tam bude no určite, hráč. Určite. A peniaze, lebo ani pro mňa Barca 250 alebo 220 mega nevysolí. Ne, nemá. A OK, a jakou bys potom teda, jakou má třeba teď dneska Coutinho prostě cenu, když odehrál totálně tragickou sezónu? 80 max. No. A kolik, jako že by Barca dala 150 a Coutinho, jo? No, napríklad. Tak 150 ani. Tak 150 pro mňa už naškrabeš. OK, ale vem si, že oni teďka dají 120 za Griezmana. Možno nedají nakonec. Tam už je to podle mě jasný, tam nevěřím tomu, že by se to nestalo, přistup Griezmana. Tam se čeká jenom na to, až se sníží výkupka. Otázka je, že koľko prestupov se reálně děje s tím, že se celá suma vyplatí naraz. No tak Griezmann se musí vyplatit naraz, protože to je výkupka. No, ale víš, některé prestupy se běžně dělí na nějaké... Určitě, ale musí s tím souhlasit ten klub. A no, vem jasné. Si, v jakých případech je teďka Barca. Atletico je nasraný na Barsu. Kvůli tomu, že s Griezmannem jednali dřív, to mám, dokonce to podali... Dole, tému tuto.
No, podali dokonce oficiální stížnost a neexistuje teda šance, že by se Atletico s nima domluvilo na nějakých splátkách. Oni prostě už teďka mají vztahy, nemají dobrý vztahy s Barcelonou, takže oni to budou chtít vyplatit na dřevo. Paříž, absolutně to stejný. Však oni se s Barcelonou hádali kvůli Verratimu, už to už je taky pár let zpátky, nevím, jestli to někdo pamatuje, ale oni dlouhou dobu se hádali kvůli Verratimu. Ale myslím si, že aj Neymar prestúpil naraz za 220 mega, podle mě to nikdy není na šupu. To nevím. Podle mě stále to bude nějakých splátkách. Hele, ne, no takhle, musel. A ne, počkej, on musel jít. On musel jít zaplnou, protože Neymar šel za výkupku. Barca ho nechtěla prodat a oni by s nima nesmlouvali s tou Paříží. On musel jít 220 na dřevo. Je dost možný, že třeba Mbappé byl na splátky, víš, že se dohodli s Monakem, ale Neymar byl 100% na dřevo, protože Barca by v životě nepřistoupila na nějaký splátky. Oni nechtěli Neymara za žádnou cenu prodat, i kdyby jim někdo dal 500, tak toho Neymara nepustí. Mm. Oni ho pustili jenom kvůli tomu, že museli, a to znamená, že oni dostali ty prachy prostě na dřevo. Tak, za tu výkupku. Takže jako v téhle situaci právě víš, abych si řekl, OK, můžou to rozdělit do splátek a tak dále, ale oni jsou teďka v situaci, kdy jednají s dvěma klubama, se kterými mají asi nejhorší vztahy ze všech. No potřebují nějakých 340 milionů. No, možná i víc. Dost možná i víc, jako. Tak 120 je otázka, kolko za Neymara. No jasně, no. Otázka je, kolik za Neymara, že jo. Nebo Neymarovi půjde cena dole. Přirozeně. No Neymarovi půjde cena dole, ale to neznamená, že Paříž ho prodá za nižší cenu. Hm, jasně. Víš, že ona, OK, můžeme si říct, cena půjde dole, ale Paříž tohle může osrat, oni ty prachy nepotřebují. Nebo takhle, kvůli fair play OK, ale oni se prostě nenechají ojebat. Oni se já nevěřím tomu, že oni ho prodají pod 200. Oni, no tak pod 200 určitě ne. Jo, vem si, že... Vy za 220 ho len koupili. No jasně, právě. A co se týče, víš, třeba s tím Rabiotem, prostě oni se nenechají ojebat. Oni ho mohli prodat v zimě za nějakých 15 asi, nebo za kolik, nebo před sezónou. Před sezónou ne, ale v zimě ho myslím... Tak před sezónou by ho možno i za 40 ještě prodali. No jasný, ale mohli... A oni i před sezónou dostali nějakou nabídku, ale tu odmítli. Že ještě doufali, že jako zůstane. Pak v zimě dostali další a tu odmítli už s tím, že ho prostě odmítají pustit, že se choval prostě a piču, tak ho nechali radši v Bčku, než aby dostali 15 mega. Nebo 10, nebo nevím, kolik to bylo přesně. Hmm. 10, 15. Ale 10, víš, 10 není 200. No já vím, že ne, no. Ale já si myslím, že oni si fakt jako nastaví tu cenu a v momentě, když někdo nabídne 190, tak oni ho nepustí prostě. I za cenu, že by měl půl roku sedět v Bčku. Hmm. Je to možné. Ale já tam čekám nějakého hráče, že tam bude zakomponovaný hráč prostě. Já asi taky, no. A teďka, víš, jako zase na druhou stranu, jakýho hráče by Paříž potřebovala? Protože oni teďka do zálohy... Tak reálně z Barcelony se můžeme bavit asi o dvou hráčoch. Coutinho a Dembele. Ak uvažujeme o Barceloně, podle mě, že tam půjde Neymar. Tak nikam jinam ani jít nemůže, že jo? Čiže... Kam jinam by šel, prostě toho nikdo jiný nezaplatí. No nakonec ještě, vole, ho se zblázní Woodward, ty vole. Tak Manchester jako, ty prachy mál, hej. Jako měl, no, ale prostě City jsou out. Do Manchesteru je nesmysl, co by tam Neymar dělal, ty vole, víš. Já, jako, však, jeho, ale jakože bavili se o tom, že kdo by ho mohl koupit. No jasně, OK, jako Woodward finanční na ní United mají, ale ambice má absolutně, on prostě chce vyhrát Ligu mistrů, ale půjde do United. No jasně, ale vím, že Woodward má 220, víš, z pravého hráčka to vysolí. OK, jasně, že jo, ale víš, jako kdo jiný? Podle mě tam je jediná Barca, že tam nikdo, Real teoreticky, tam ta možnost pořád podle mě je. Ale podle mě není to leto. Já bych v tom neviděl problém, podle toho, jak nakupovali v posledních letech, úplně minimálně, a za kolik oni jsou schopní ty hráče prodat, jako Real prostě prodává nejlíp na světě, to je neskutečný, oni prodají... Ciber, že oni stále jsou ještě jedného záložníka, kterých bude stát nějakých 100, 150 mega, keď se bavíme o Pogbovi alebo Eriksenovi, a to už je další minus, a Ciber ďalších 250, to už je strašně veľa. No, jako je... Jedině, keby uprednostili Neymar před Pogbom a Eriksenom. To by byla z jejich strany blbost, ale no, oni furt, myslím, či, ale oni, si, víš co, oni furt můžou někoho prodat z té ofenzívy. Vem si, že mají tam prostě, mají tam Lukase, Bale'a, no, Lukas je za 30 max.
OK, OK, byl třeba zapadé. No, dobře, no, byl nepredejný, ale... Cháme no, za okay, 39, ale... či za kolko? No, máš, potom se bavíme o tom, že v záloze je Ceballos, který by měl jít, a ten bude stát podle mě třeba 50-60. Ten je jako hodně šikovnej. Píše se o 40 milionů librách. Ever. No, což máš nějakých 50 euro, no, cca. Čiže jako něco na prestup, něco na prestup, tak úplně až nějak, to úplně skoro identické. Pár mega hore dole. No, jasné. To, okay. 10 milionový rozdíl to určitě nebude, podle mě. Tak počkej, já se schválně podívám. Ale, no ale prostě mají tam určitě nějaký další hráči, který můžou prodat, že jo? Na vás může jít. To jakoby nejsou nějaký velký částky, jasně, že se za ale nazbírá se. No ale, přesně tak, ty prodáš takhle 4 hráče a najednou máš 120. Ale reálně se bavíme o tom, že by potřebovali na záložníka, kterého potřebují a nemá až 400 mega. To je strašně veľa. No jasný, no. Ale zase, i ze strany toho Reálu to může jít výměnou a nedivil bych se, kdyby Paříž byla mnohem schovývavější k tomu ho prodat do Reálu. A věřím tomu, že oni, aby naštvali Barsu, tak ho tam klidně dají i prostě na splátky, nebo tak, aby se s Reálem domluvili. Je to možné. A když si popravdě myslím, z dlouhodobého hlediska oni skôr by chceli plně i s Mbappém. Reál. Mhm. No jasný, no. Ale vem si druhý pohled Reálu, jo? Myslíš si, že Paříž... To, robě, ne? to je taky jedna věc, jednak na schvál, ale další věc, myslíš si, že Paříž prodá Mbappého, když prodají teďka Neymara? Není absolutní šance, že by prodali Mbappého, jakože žádná. Já však jasné, že není, to je jakože... To je třeba na dva roky jako mrtvá situace, oni ani příští rok neprodají. Určitě, že ne. Víš, takže Real se prostě tímto jako... I pro Real je ten přestup hrozně klíčový. O momentě, kdy přestoupí Neymar, tak oni mají zabitý Mbappého, že jo? To by opět musela nastat nějaká situace, že prostě Mbappé si to bude chtít nějako vydupat, alebo já nevím, na kolko má smlouvu ani popravdě. Smlouvu má na dlouho a navíc prostě je mu 21, že on nemá kam spěchat. No jasně. Ale jak bravíš, no. Mbappé mu se zatvoria dvere. A možná on, no. A možná on chcel jít na rok. Já jsem tak stále hovoril, že Mbappé na rok je podle mě reálný, že by odišiel. Aha, jo jo. Ale... Ten Neymar to zmení, keď si vezmeš Cavani odchádza. No, asi Cavani už je starý, že jo? Čiže... Nebo jako není úplně starý, ale... No, ale jakože odchádza, víš, jakože na rok už to bude v pase asi. Hmm. Zmluvu mám do 2022. To znamená, že na rok bude mať ešte dvojročnú zmluvu. Keď po ďalšej sezóne, akože čo nás čaká. Ne, nemá také dlouhou zmluvu. Ne. Ako na Transfermarkt píše... Pripojilo sa 2018, kontrakt until 2022. To znamená, že po tejto sezóne bude mať ešte 2 roky platnú zmluvu. Ne, do 2020 má smlouvu. Ale o kom sa teraz bavíme? No Cavani. A Cavani, ja bavím Mbappé. Aha, jo, ja myslím že Mbappé má ešte akože kvázi 3 roky zmluvu v podstate. Od dneška. Aha, no jasný, no. Což není moc. Tak není to 5 ročné, no. No právě, no, jako ono 2 roky zase tak moc není. No, bude to zajímavý. Já si myslím, že šance, kam může jít Neymar, jsou dvě. Buď Barca, anebo se naštve ten Real a fakt ho vykoupí. Mm-hmm. Je to možné. Je to dost možný, no. Jediný, kdo ho potom může zaplatit, je prostě United a City. S tím, že Guardiola ho chtít nebude, nemá ani prostě prostor ho kam dát. A do United je to z jeho strany nesmysl kvůli ambicím. Tak. Takže jako jiný klubok se asi bavit nemusíme ani. Tam to nejde, tam nikdo už nemá takovýhle finance, že jo. Teoreticky Liverpool, ten si myslím, že by ty finance měl. Ale tam zase není kam. Prostě tam je Salah s Manem, že jo. Tam jako není kam ho dát. Myslíš, že by Liverpool takú sumu zaplatil? Já neverím tomu. Neříkám, že by ji zaplatili, ale určitě na to mají, protože oni financí mají dostatek. A neutrácej teďka, letos zase prostě neutrácej skoro, že jo? Myslím, nebo ne skoro, ale oni nekoupili nikoho. Za mě Liverpool ještě viac asi Unreal jako United, čo se týká toho prestupu. Ako no takhle, já... Ambici a tak ne, ale po té finanční a také té druhé stránky. Ty si myslíš, že by třeba Liverpool měl problém to zaplatit? Mm-hmm. Proč myslíš? Nevím, myslím si to.
Když se podíváš, tak třeba Liverpool v posledních, třeba, dejme tomu od odchodu Fergusona, jo, CCA, no. Tak oni jako nakupují taky, ale brutálně, oni neutratili o moc mín než United. Jo, ono se totiž furt ale řeší, pozri na, ale pozri na částky, kolik dávali za hráčov. Najdražší je Van Dijk 80 a Alisson 60 a potom ty částky jsou aké. Jo, ale tak dřív tam měli prostě Carola 40 nebo kolik a takovýhle částky, že? Carol byl 25, aj Suárez 25. Carol, kámo, nemohl být 25. 25, lebo Torres stal 50 a oni za těch 50 koupili Suáreza a Carola. To se mi zdá. Že vlastně Torres jim, predali Torresa a Torres jim vlastně koupil aj Carola a aj Suáreza. Lebo oni tam prestupovali naraz. Aha, OK. No nemůžu to najít, ale OK, já si ti budu věřit. Je to tak. OK. No a podle mě Liverpool možno aj z toho trošku stráca, že keď si vezmeš, OK, oni vyhrali do roku 2005 Ligu majstrov, ale oni ten nábeh, keď začal byť futbal hlavně o peniazoch, nemali nějaký extra, vieš. Lebo si ber, že United boli na vrchole právě vtedy, keď do futbalu sa začali tlačiť veľké prachy. Mm-hmm. A je preto majú United takú silu, akú má aj teraz, vieš, Liverpool podľa mňa nemá na... No nemyslím si, že by Liverpool si zaplatil 250 mega za Neymara. Neverím tomu. Je možný, že ne. Já si myslím, že by to asi bylo jako možný. Vzhledem k těm financím. Streli a Salaha. Ale tak... Neymara. Ale ne, tak jako... Bo opak kokotina, že jo. No, uvidíme. Každopádně bude to zajímavý sledovat, minimálně. Tak, tak. A pro nás jsou to dobrý témata na video. Takže my jsme spokojení. Celkom. Celkom. No. Co tam máme dál? Leicester se dohodl s Monakem na přestupu Tielemanse. Za mě tohle bude jeden z nejlepších přestupů léta. Uhum. A čo hovoríš na to, že do Leicesteru šiel aj Jose Perez za 35 miliónov libier? No tak to už je úplne na piču, že jo. To je ako proste, víš, to je jak máš, že máš dva přestupy, ty vole. Že kúpiš ty Lemánce, úplne top přestup, kamo. Ja som videl ho hrát minulý rok, ten týpek je skvělej. On má skvělý pol rok v Premier League. Do dvou let půjde ten týpek za 80 až 100 mega. Uhum. Někam do top klubu. Já bych sa ani nedělal, kdyby příští rok už hrál jinde. Uhum. Já jsem ho hrozně chtěl do Unitedu, úplně jakože hrozně moc, ale to je taká ta klasika, oni prostě zase si počkají, než ho někdo koupí za normální cenu a pak za ní vyjebou, vole, 100 mega, vole. A nechápu, jak třeba Arsenal si mohl jeho nechat utíct, to stejný United. Ty vole, ten týpek by byl tak klíčový pro oba dva kluby, absolutně nerozumím tomu, jak se ho mohli nechat utíct. Prostě v Arsenalu není žádný kreativní záložník, jo. No, to není. Tam není nikdo, ty vole. Tam prostě má tvořit hru Torreira s Genduzim, což jsou skvělí hráči, ale netvořivý. Jo. A v United je jenom Pogba, tam nikdo jiný není. A prostě má šanci získat top. No, jasně. Má šanci, no McTominay, vole, tvůrce, ty vole, kreativní. Má šanci získat takhle top hráče a ty to prostě projebeš, jo, a necháš ho Leicesteru, protože ho můžeš za rok koupit za trojnásobnou částku. Nevím, za mě on, Tielemans, bude jeden z nejlepších přestupů tohle léta. Já fakt tomu věřím, za tu cenu, za kterou ho koupili, uvidíme. Vzhledem k tomu, uvidíme, jak hrál minulý rok. Druhá sezona je zlomová, uvidíme. No uvidíme, ale prostě za tu cenu mě to přijde úplně směšný vzhledem no, potenciálu, jasný, který on měl už před tím přestupem. Jak šel do Monaka, no? Jak šel do Monaka, on měl už tehdy mega potenciál. V Monaku ho nenaplnil, protože tam prostě celý tým byl na sestup. Ale v Leicesteru prostě hned začal hrát skvěle. A já jsem třeba z jeho výkonu jsem byl nadšený. On s Madisonem, to jsou 100 milionoví hráči. On no, a Madison. Tak Madison už len kvůli tomu, že Angličan je 100 milionový. Jo, ale i kvalitativně, oba dva. Madison mi přijde ještě o trošku lepší. Ale oba dva jsou skvělí. Uvidíme v další sezóně, jak se jim bude dařit. Těž jsem na to zvědavý. Leicester má zajímavý tým, ale jako toho Ajozeho za 35 mega, nechápem, jakože, kde s ním rátají vůbec. Kam on hlavně, když on je totální průměrák, jako. Mě těž jako nepřišel nikdy něčím výjimočný, to taký druhý útočník, nebo také něčo, ne, v podstatě, za útočníkom hrál. No přesně, a hlavně, a na jaký pozdol chtějí, když oni hrajou 4-1-4-1, tam no je Didi, jako...
a před ním... Tielemans Madison. No. Alebo a kam jak oni ho chtějí dát, že jo? On není klasický útočník. Že skrýdla bude hrát? Ty vole, nevím, co by tam dělal, když tam mají Gray, který je úplně jinde, že jo? No Gray a na druhém místo Barnca. Mě to jedině napadlo. Tak jako Barnes není žádná extra kvalita, jo? Je to prostě talentovaný mladý kluk, odchovanec, ale tam mají prostor na zlepšení. A nemyslím si, že Perez je to zlepšení. Ako v některých zápasech už tak bylo, že Madison hrál kvázi ľavého krídelníka. No jasný, a ten Chadri, oni, ale to hrajou ve velkých zápasech takhle. Čiže ešte to by bola varianta, že to by bolo miesto pre Ajozeho, že Madison by hral takého ľavého. No jedině, ale vážně netuším, akože, čo to chcú hrať. Nevěřím tomu. A hlavně my se bavíme o totálně rozdílných hráčích. Je ultra rozdíl, jestli tam dáš Chadriho nebo Pereze. No jasně. Chadri je defenzivní záložník, Perez je druhý útočník. No právě, že ten druhý, jako nechápem tomu. No, mně to přijde taky jako úplný nesmysl. A navíc on ani v tom Newcastle nehrá nějak extra dobře. Alebo že by rátali, že Wardy už začne odcházet, že ho dali na hrot. To je jediná reálná varianta, no. To ma ešte napadlo, že proste Wardy už má svoj vek, takže ho prásknú úplne na hrot, na najvyššieho. No, akože by měli proste dva hráče, ktorí budú střídať, no, rovnomierne, ale... Nič iné podľa mňa nepripadá do úvahy. No, to ne, no. A hlavne mohli kúpiť mnohem lepšieho útočníka, než Pereze, ktorý ani není útočník pořádne. Mne to tiež príde také zvláštne, no, ale... Kvôli niečomu ho asi kupovali. Uvidíme kvôli čomu, no. No to ty vždycky říkáš, že kvůli něčemu někoho kupují. Spousta přestupuje úplně smyslně kvůli ničemu. No jasné, jsou, ale tak oni na to asi nějaký důvod mají, no. No. My ho tam zatím nevidíme, no, uvidíme v prvom týdnu, no, kde ho postaví. Ale mě to přijde nesmysl, no. Mě těž to přijde, že jsem se těž na tím pozastavil, ještě na tou sumou, víš, nějakých 35 mega, alebo kolko úplně, jsem byl z toho zvláknutý. No ale tak kvůli něčemu ho zřejmě chceli, no, kvůli čemu uvidíme. Ne. Čo na to viac poviem? No, zmysel to pre mňa nedáva. Ja s tým přestupem nesouhlasím, ja proste... Už zmysel to nedáva vôbec, čo si budeme hovoriť. Ale možno nás to prekvapí, no. Uvidíme, s čím prídu. Poď dál. Tadič predĺžil s Ajaxem, kde zústane aj po konci kariéry. Asi logický krok. Má svoj vek 31. 30, 31. Počkej, dopapám. Já když jsem streamoval manažera, tak jsem dostal informaci, že Tadič podepsal na 6 let. Já říkám, že jak pičovina, jak mu je 31. Co by tam kurva dělal 6 let. A pak mi posílal mi borec fotku na Instagram, že měl dres a na tom bylo... Že reálně nevím, jaký to byl rok, nebo prostě vím, je 19, takže do 25 byl tam rok. A já říkám, čo ti jebe? A bylo to oficiální stránka Ajaxu, říkám, co jim přeskočilo po téhle sezóně, ne? Jenomže oni tam nikde nepsali, že bude po konci kariéry právě pokračovat, to jsem se dozvěděl až pár dní zpátky. Takže takhle zpětně už to dává smysl, že já jsem na streamu řekl, že to nedává smysl, ale jsem myslel, že tam bude jako hráč. Ale když pak právě řekli, že po konci kariéry zůstane v klubu, tak. No hele, on podľa mňa podpísal ako hráč tú zmluvu na 6 rokov. No, jo, ako hráč, ale nebude tam hráť 6 let, on tam zústane akoby... Nebo ja som to aspoň pochopil tak. Podľa mňa to je blbosť, podľa mňa podpísal ako hráč na 6 rokov. No takhle, ja som to pochopil tak, že on podepsal smlouvu na 6 let s tím, že bude nejakou neurčitou dobu hráť a v momente, kdy už na to nebude mít, tak sa přesune do... Aha. Do struktur klubu. Nebo takhle aspoň já jsem to pochopil podle toho, co jsem četl na zahraničních serverech. Tak já jsem to pochopil tak, že budu si 6 rokov odpísat zmluvu a potom tam ostane, keď skončí kariéru. Neznamená, že má zmluvu na 6 rokov, že tam musí hrať aj 6 rokov. No, teď otázka. To je prostě otázka. Já jsem to pochopil trošku jinak, protože mi přijde nesmysl, aby tam byl do 37. Když teďka zažil jednu dobrou sezónu. Ale třeba to tak bude, nevím, ale mně to přijde jako blbost úplná. A spíš mi přijde reálný to, že se s nima domluvil, víš, nějaká taká ta gentlemanská dohoda, že OK, podepisuješ to jako hráč, ale v momentě, kdy neodehraješ určitý počet zápasů, tak se ta smlouva, což může tam klidně být daný, no, jasně. Že když neodehraješ za sezonu ani 20 zápasů, v momentě, když neodehraješ ani 20, tak se ta smlouva přesouvá do trenérský.
Môže byť niečo také, no. Určite tam niečo také môže byť. No, to by mi dávalo asi najväčší smysl. Aké má dobré vzťahy s tým vedením a jak sú, vieš, tak on kľudne môže po 4 rokoch zmluvu skončiť a rovno mu dajú nejakú pozíciu v klube. No a klidne i dřív, že jo, proste. Proste ide o to, aké tam sú vzťahy s Tadičom a s tým vedením, vieš. Tak, to, že podpísal na 6 rokov zmluvu, možno bude 6 rokov hrať a potom bude, kto vie, akú bude mať úroveň. Taky sa to môže stáť, jasne. Možno po troch zavesí kopačky, ale keď má dobré vzťahy s tým vedením, tak OK, skončí po troch rokov zmluvu a hneď mu dajú ďalšiu na nejakú pozíciu. Neviem, mládež bude trénovať, alebo hocičo. Mm-hmm. A nebo môže byť ambasador, tých pozícií tam spoustu. Mm. Čiže tak, neviem, akým smerom sa vydá. Uvidíme. Tadič. Ale to frér. Poď dál. Zase ja. Spojte dva prestupy. Jak zase ty vole posíň? Teraz som mal Tadiča ja. Ne. Áno, jo? Ty si mal Lester, ja som mal Tadiča. Nenabej. Ja si to pak skontrolu záznamu. Dobre, tak idem ja. Ale určite som to hovoril ja. Spojím to do jedného, aj tie dva. El Sharavi a Arnautovič prestupujú z AS Rím, respektíve West Hamu do... Jeden prestupuje do Šanghaju Shenhua a druhý do Šanghaju SIPG. Snad to nie je ten istý klub, ale asi to sú dva kluby, predpokladám. Proste do Číny, no. Proste nejde do Číny, do Šanghaja. No, u Arnautoviča... Čo si budeme hovoriť? Je to retard. Ako vážne, proste... Čítal som taký rozhovor s takým fanúšikom, alebo kto to bol. On to zhodnotil ako katastrofálny obchod. Lebo proste ten Arnautovič ich vyšiel na 25 mega, čo je podľa mňa dosť málo. Ale povedal, že všetci z klubu ho chceli preč. Hráči, manažer, personál, všetci ho chceli preč. A všetci vieme, že Arnautovič je problémový hráč. Dlho ním bol. Stále ním asi je. Ale vezme mu sa uklidnil, ale. No tak ale zjavne sa asi neuklidnil, keď ho všetci chceli preč z týmu. Tak on už v lednu chtiel odejít, že jo? Tam mu to zablokovali. To bolo vyslovene nejaké vyjadrenie nejakého člena toho klubu, nebolo povedané, akú má pozíciu, nič, proste bol to na Sky rozhovor. Človek z West Hamu nejaký sa vyjadroval, že všetci ho chceli proste preč, hráči, manažer a aj personál, čiže podľa mňa sa stále nesklidnil. A nebo sa sklidnil, ale v momente, kdy dostal tú nabídku, tak mu zase přeplo. No, chcel si to nejako vydupať, je to možné aj toto. Čiže v podstate sa nesklidnil. No, to ne, ale oni ho tam fakt dlouhou dobu chválili v tom West Hamu. No chválili ho, lebo mal dobré výkony, ale... No nejenom výkony, ale že i mimo hřiště, že se uklidnil, víš, a tak. Ale je možný, že potom právě už to bylo vidět i přes média, že on jak dostal tu nabídku, tak už v lednu chtěl hrozně moc odejít. A fakt jako on i nenastoupil do nějakých zápasů, nějaký zápasy, nebo do jednoho nastoupil, to jsem ho viděl, on to měl úplně v píči, tam vůbec nic nedělal. No právě, že jeho disciplína je otrasná. No. Ne, vážně, to jsou taky problémoví futbalisti, víš, jako máš Arnautoviča, Nengolena a takéto typy. No, já bych taky hráčů těž v životě v týme nechcel, čiže... Nengolen je na manažeru největší král. Na manažeru, hej, ale... V realite, čo si budeme hovoriť, z belgickej reprezentácie ho vyhodili. Jo, ale fotbalista je to ako fantastické, je o tom žiadne. Nie, ale keď to nemáš podľa mňa raz v hlave ok, tak ako, jak si prospešný pre ten tým, vieš? Ja súhlasím, určite jo. On rozvácaš kabínu, čiže o ničom. To je pravda. A máme tam ešte Sharaviho. Na to, aký mal byť veľký talent, trošku išiel dole, no. To jo, ale paradoxně on měl teďka dost dobrou sezónu v zimě. Ale co už, no, prostě jako chtěl jít. A nemyslím si, že je to nějak extra jako ztráta. Mě spíš jenom překvapuje, že ty hráče pouští za takhle málo peněz. I Šara vyšel za hrozně málo. Nevím za kolik přesně, ale co jsem četl, tak vím, že... Mě Arnautovič úplně překvapil, to podle mě Arnautovič za strašně málo. 25. No, zvlášť do Číny, víš, že za 25 by ho koupili kdokoliv v Evropě. No a Šara vyšel taky za malinko, no, takže z tohohle pohledu je to takový jako zklamání, že... Tak West Ham podle mě jako urobil strašně zlý obchod, lebo keď si vezme, že keby ho pustili minulé leto, tak by si ho za 50. No to je ono. Nebo za 60 možná, hej, no. No. Oni si ho chtěli ještě udržet, no, on sezónu měl úplně na hovno, protože byl stejně nasranej celý rok. A byl zraněný ještě, to třeba podotknout. No. A... No, dojebali to, no. Ale tak West Ham jako má celkově jako dementní úplně obchody. Myslím, ale nejhorší přestupy jako s Evertonem. Škoda, no. Jako škoda čeho? No, akože škoda tých prachonov uletených, lebo vážne
prerobili v podstatě, keď si vezmeš. Jako jo, ale když se podívám, že je to West Ham, tak to ani nevadí, protože oni by to se někde ty prachy zase vyhodili. Mm. Tam by tam se skoupili Nasriho a podobný hráče. Od Nasri zrovna šel zadarmo, ale prostě víš, že oni kupují úplně prostě starý hráče, to je takový anglický Inter. Oni nakupují úplně nejvíc nesmyslně West Ham, ty vole. Oni a Everton, ty vole, to jsou odborníci na přestupy, ty vole. Everton kupuje iba mena, ale nemá to celé nějakou tvár, ne, keď si vezmeš. No a West Ham je to samé, ten tým, to samý. A... Na tie mena, tak ono to není nějaké akože zlé mužstvo, ne, keď se na to tak pozrieš. To ne, no, jenom během jednoho přestupáku mali... Everton koupil 3 ofenzivní záložníky a nikomu no? Z klubu to nepřišlo divný, ty vole. To mi fakt přijde, že v tom, že někdy v těch fotbalových klubech dělají úplně lidi, kteří absolutně nerozumí fotbalu. Prostě Rooney, Davy Klaassen, Sigurdsona mali ještě, víš. No jasný, a ty no? To, kamu, ty píčo, jak mi nikdo neříká, že tyhle kurva lidi, on se zase stal do nervu teďka, ale... Teď mi nikdo neříká, vole, že tyhle lidi rozumí do píče fotbalu, jak kurva takovýhle lidi můžou dělat ve fotbalovém klubu. To mi nikdo nenamluví, ale ani nikdo prostě. A můžou mi zase lidi říct bla, měláš tam jít dělat ty, ale prostě, ty vole, kdo kurva přemýšlí tak, že koupí 3 hráče v jednom přestupáku na jeden post? To ať mi nikdo neříká, že ten člověk, který, nebo ty lidi v tom vedení, který tohle udělali, tak ty vole někdy viděli fotbal. Podle mě ho viděli tak maximálně ve FIFA, vole. Ale treba pochválit napríklad Everton za nákup Dyneho, skvělý nákup. No ok, jasně, mají tam i dobrý přestupy. Michael Keane. Jo, ok, ale toto, jak ti tohle může dávat smysl, když nakoupíš 3 hráče na jeden post, úplně stejný, nebo no, neříkám, že úplně stejný. No a nekoupíš útočníka prostě, Everton nemá útočníka, nepamětám. No a hlavně oni neměli žádný křídla v tu dobu, oni totálně potřebovali křídla no. A pak hrál na křídle Rooney, nebo ne, Rooney hrál uprostřed a Sigurdsson hrál na křídle. Hmm. On, ty vole, co ho předběhne i Ferdinand, ty vole. Ty vole. Tak no. A West Ham je to stejné, že jo? West Ham jsou prostě taky úplný blázni, ty vole. Oni kdyby ty peníze investovali normálně... Ale potenciál mají, keď si vezmeš finančně, lebo oni jsou toho, jakože v prvé desiatke oni jsou tam právě, že ten West Ham... A ten Everton, oni jsou tam, lebo ty kvalitativně ty hráči nejsou zlí, len... No jasně, ale není to koncepčně. Oni by podle mě, Everton a West Ham by měli každý rok být na 7., 8. místě. Oni dva. Ale jakože, ne že tak plus minus bod, ale oni by tam podle mě by měla být top 6, mezera, Everton, West Ham, mezera a další kluby. Ale vzhledem k finančním možnostem... Ale je tam Wolverhampton a Leicester. No jasně, ale nemají takovýhle finance, že jo? A Leicester je podle mě, momentální kádr Leicesteru je mnohem lepší než Evertonu nebo West Hamu. Ale jak to mají poskládaný, i ne jménama, ale mají to dobře poskládaný. Určitě. Ale Everton má brutální potenciál, keď si vezmeš, oni za kolko jsou schopni kupit hráča. Oni no v jasně, pohodě kupuje za 50 mega hráča. Vždyť Everton kupuje hráče za víc peněz jak Arsenal, ty vole. No, ale vážně. No jako, no to myslím úplně vážně. No. Takže tak, no. Občas mě to fakt jakože, já, ty vole, víš, co bych fakt chtěl? Normálně se zeptat, no víš, jako popovídat, klidně ani ne na kameru, prostě off kameru, ale popovídat se s těma lidma, kteří třeba dělají takovýhle přestupy, víš, a fakt by mě zajímaly myšlenkový pochody lidí, kteří třeba se podíleli na tomhle přestupáku a měli tam to hlavní slovo. Ale otázka je, jako to funguje, nevím, jako to funguje v Evertoně, či to chce manažer těch hráčů, alebo... Tak tých... jako jestli to chtěl Kuman, tak je úplný kokot. No, vieš, lebo podľa mňa Kuman je človek, ktorý chcel Klaassena. Určite to, on je za tým prestupom. Kam on nemohol chtít Klaassena, když pak odehral 3 zápasy za rok? No, lebo hral veľké hovno. Ale to není o tom, že hral hovno. I když někdo hraje hovno, tak ty mu aspoň dáváš příležitosti. První půl rok mu ty příležitosti dáváš, ale on od začátku nehrál. Ale Kumana myslím, že presne vtedy vyhodili, nie? Kuman to vtedy hneď chytal. Jo, ale jako jeho vyhodili, ale nevyhodili ho po 2 zápasech, že jo? Jeho vyhodili, já nevím, prostě někdy před Vánocema, ale furt to máš třeba nějakých, já nevím, 13-14 zápasů. 23. oktobra ho vyhodili. 2017. Kolik to je zápasů? Tak v auguste máš nějaké 3, v septembrí máš ještě reprepauzu, 10. kolo. Třeba, ok, ale on z toho odehrál, on hrál třeba, schválně se podívám, kolikrát hrál Klaassen, jo? Co je to za rok? Prostě 2017 si pozri Klaassena a bol vyhodený po porážke 5-2 s Arsenalom.
Čiže vlastne ešte zápas s Arsenalom trénoval 5-2. Ty vole, jak sa píše ten Klasen, ty vole. Ty vole, to je stále problém napísať, ale myslím, Klá. Dva Ačka, dva Sčka. Jo, už to mám. Ale sezóna 2016-17. 16-17. Nie, 17-18, keď ho vyhodili 17. v októbri 2017. Jo, pravda. No. 7 zápasov, kámo. A 249 minút. No počkej, ale podíváme sa, jo? No, či to on boli prestupy, no. On hrál první kolo 60 minút. Áno, už to mám. Druhý kolo 29 minút, pak sa zradil, pak 45 minút, lavička, 55 minút, lavička, lavička, lavička. A not in the squad, not in the squad, not in the squad. No ale to už je, not in the squad už je po vyhození, ale. Po vyhození Klase, Kumana. No jasne. Už nebol ani v týme. No OK, ale ty vole, i kdyby ho chtěl, tak mu přece tady nedá 60 minut, pak 20 minut, pak poločas. No ale zase keď si vezmeš, bol to akože jeho prvé zápasy, vieš. A pozrieš sa na tie zápasy. Dobře, tak je to možný, tak v tom prípade nejsou v idioti ve vedení, ale idiot je Kuman. Podľa mňa je dosť logické, že proste Kuman, Holandian, si kúpil Holandiana Klase na kapitána Ajaxu. Ty piče, ale... Dobrý, ale proč potom bereš Rooneyho? Proč potom vyhodíš ty píčo 55 mega za Sigurdsona, ty vole, když už máš tyhle dva v týmu. Sigurdson je skvělý hráč, nic, vždycky bych byl pro jeho nákup, on je skvělý, vynikající fotbalista, mám ho hrozně rád, ale proč bys ho bral, když už máš v týmu dva typologicky úplně, ale úplně naprosto stejný hráče? Mm. Že k tomu, že udělat jenom úplný retard, který jako buď jako je vymazaný úplně, a nebo po nějaký party, tak maximálně můžeš udělat, že ráno se rozhodneš, to máš vždycky super nápady. Čiže možno, nemusí to být vždyva tými lidmi, možno to vážně kupují manažerům těch hráčů. Víš jako? Podle mě jako Klasen jednoznačně hráč Kumana, to je tutovka. Neverím, no dobře, ale nikto nepresvědčí. Dobře, ale ještě, jakoby částečně bych ještě pochopil, že OK, Kumana, nebo Kuman chtěl Klasena, dobře. Klub chtěl Rooneyho, protože Rooney je legenda. Ale do prdele, koho potom napadl nákup Sigurdsona. Sigurdsson tam šel kedy? Já už se asi no on tam šel rukou. Až po nich právě. Ale nešel tam po nich. Ale. Sigurdsson šel po nich? To je blbost. To je blbost. Sigurdsson tam už bol určitě. Počkej vole, si to najdu kvůli tobě. Nejde medzerník, už jsem nejde medzerník. 27. júla tam přestoupil Klasen. August 16. No. A júl je před augustem. Čiže išlo tam jedno prestupové obdobie a pár dní na to vlastně šel Sigurdsson. No, a Rooney, počkej. Já jsem byl na tom, že Sigurdsson tam už bol, keď přišel Klasen. Ale a Rooney tam přišel taky v júlu, no. Takže klasicky jsem měl pravdu. Takže všetci traja tam přišli naraz prostě. No ne, byl tam Klasen a Rooney. A no ale jakože v jedno prestupové období prostě tam přišli. No to jo, ale byli tam oba dva a měsíc na to, až přišel Sigurdsson. Tak to je hukot. No však to celou dobu, právě kvůli tomu to celou dobu tvrdím, že oni přišli v jedno přestupové období, že jo. Já si myslel, že Sigurdsson tam už bol ten jeden rok aspoň. On přišel až po nich právě. Hmm. No, to mi prostě nikdo nevysvětlí, ty vole. A kámo, podle mě jsme se na tom sekli třeba 20 minut teďka. No, ještě máme 30 minut a jdem na oběd. A tém tu máme ještě řádně věda prostě. Připičo, no to jo, no. To je dneska jako normálně by bylo dvouhodinové rozkecáno, ale... Dobrý, tak to musíme projet nějak rychle, protože ty máš čas do kolika, jenom půl hoďky už? No. OK. Tak pojď dál. Wow. Brazílie vyhrála Copu Ameriku, ve finále si znovu poradila s Peru. Gratulujeme.
Já jsem ten zápas ani neviděl, ale nevím nic, vole, z té kopy. Co tam k tomu mám říkat? Nevím, jako já jsem těž nesledujem kopu. Kopu sleduje iba Lukas od nás asi. No, nevím, neviděl jsem to. Vyhráli, gratulujeme. Neviděl jsem to ani já vůbec, ale jakože fandil jsem. Komu? Tak Brazílii, jakože typoval jsem, že to vyhrají. Jednoznačně jako. Tak typoval si nebo si fandil to, vole? Fandil jsem, nefandil, lebo jako keď jsem to nepozeral, tak jsem no, komu jsi fandil? No já jsem mega fanoušek Brazílie, ale nevěděl jsem ani zápas. Ani zápas. Nejsem fanoušek Brazílie. To ne, ale tak když jim fandíš, vole. De Jong vždy snil o tom, že se stane hráčem. Zase tu budeme zdržovat. No pojď dál, ty vole, to je pravda. De Jong vždy snil o tom, že se stane hráčem Barcelony. Oficiálně ho představili, asi to můžeme povedať. Prestúpil tam už dávno, robili jsme o tom, nevím, či je video, ale minimálně jsme o tom kecali. Myslím, že jenom v rozkecánu, ale on to stačí. Asi v rozkecánu iba, no. Ale jo, skvělej přestup. Mladý kluk, talentovaný, šikovnej. Dlouhodobá náhrada za Busquetse. Tak. Myslím, že velmi dobrý přestup. Barce ten kádr dost stárne, takže takhle ty mladí hráči tam potřebujou. AC Milano oficiálně potvrdilo obránce Hernándeze. No tak snad nebude horší jako Ricardo Rodriguez. A jinak ten, když tam přicházel, tak tam přicházel jako... Taky celkom nahypovaný, ne? No. Já si pamatuju, že... Dobrá kopací technika. No ale jako já, čo tak sledujem, to ACčko mě se nikdy nepáčilo, čo tam hral, a čo sledujem aspoň také ty komunitné stránky ACčka, tak ty ho tam disujú neskutočně. Jako vážně, to je asi najviac hejtovaný futbalista z ACčka, který pravidelně nastupuje. Fakt? No vážně. Tak já nechodím na toto komunitní, takže nevím, no právě. Ale právě, jako vážně, určitě, prostě Ricardo Rodriguez, on to schytával neskutečně. A víš, už keď někdy tu kritiku schytávají hráči, ale pově si, že jsou jakože možno na nich zaujatí, alebo něco, ale toto bylo vážně neskutečné. To jsem všade čítal prostě na toho Rodrigueza, iba že je prostě otrasný. A za to na myslíš to, keď... teďka český nebo zahraniční stránky? To byly české stránky a slovenské. Ale no, vieš, keď to beru jako jedno Československo. No, ale jasné, ale vieš, keď si vezme, že tam kúpili toho Hernándeza, tak asi vážne ten ľavá obrana bola problém, vieš. No, asi jasne, to nebolo až tak fajn. Lebo veľakrát sa niekto kritizuje len kvôli tomu, že sa kritizuje ľahko, lebo je nová posila, alebo proste niečo, hej. Ale tam to asi bolo vážne špatné, no. A ja, čo som videl zápasy, mne sa tiež nikdy nepáčil, takže potvrdzujem. Stál nejaký 20 mega, čiže... Opět pro Real nějaké keše. Mně se třeba Teo líbilo, takže já si myslím, že on bude dobrá posila. No opět taky mladý hráč prostě, 20, další do partie. Ale skládají to si myslím docela dost zajímavě. Mně se třeba přestupy ACčka relativně líbí. Na to, že utrácí málo peněz, tak mně se líbí jejich přestupy. Nakupují mladý hráče, talentovaný. A myslím si, že tohle je cesta. Mnohem lepší než tou, jakou se vydal Inter. Náš milovaný. Aj. Jinak ty jsi začal, jsem koukal manažera za jo, Inter, ne? Jo, ale to je dost ťažké. Ťažko se predať hráčov z Interu. Hraješ tam klasiku 4-3-3? Ešte som nezačal hrať, ale chcem hrať 4-3-3 klasiku, ale... napríklad Lautaro Martinez, král, prostě brutálne štatistiky, ako tie staty a tak. No. Ale potom majú teraz takého, je tam taký belgický stoper, ktorého Inter toto prestupové obdobie predal, ale tiež má dobrý potenciál, tak on, mám tam jeho. Kúpil som počkej, si... stoper? Však tam máš Škriniara, Devrie a no, Godina. Godina tam nemám. Jo, to nemáš aktualizaci, jo? No neviem, proste zapol som si kariéru a nemal som tam Godina. Aha. Okay. Volal sa nejakú Van Housden, on teraz tam odišiel a on má... Nebo takhle, oni tie aktualizace teprve totiž budou, až po přestupáku budú tie aktualizace. Je to možné. A tak no, kupujem tam mladých. Chcem kúpiť úplne mladých, hlavne problém kúpiť mladých hráčov, lebo pýtajú za nich brutálne veľké peniaze. Chcel som kúpiť toho defenzívneho záložníka zo City mladého, ty vole 130 mega ma opýtali. Jo. Ty vole, ale škoda, že si to za ní možná začal, pretože... Pak jsme mohli dát jakože tu italskou ligu jakože společně. Já jsem i za ACčko. Až pojedeš?
No, keď pôjdeme hrať taliansku ligu, tak za AC-čko určite. No jasný, ja práve asi ten Inter, pretože Luky bude chtiť Napoli určite. Uh-huh. Takže, určite za AC-čko. Takhle ja Inter, pokud tam bude Icardi. V momentí, kdy odejde Icardi, ak už je nechci. A za koho pôjdeš? Ale, vážne, ten Inter je nejslabší z těchto tří týmů. Tam jde jenom o tom, že je tam Icardi, že jo? No, tak neviem, čo je najslabší. Majú Nengolena, ktorý je brutálny. Majú Nainggolan je búh. Ktorý je brutálny, majú Škriňara, ktorý je brutálny. Kto? Nainggolan? Škriňar, Nainggolan, Icardi a Martinez je tiež nadupaný. Tak třeba Martinez, ja som za ten Inter si skúšal hrať a Martinez jako nehraje dobře. On má skvělý staty, ale má rýchlosť, on je pomalej prostě. Mhm, ale prostě ako ten Inter je tam nadupaný podľa mňa dosť. No, ja třeba za mňa Neapol je v tý Itálii. Samozrejme Juventus, to je jasný, ale kromě Juventusu, když vynecháme Juve, tak ta Neapol vypadá nejlíp. Mají tam prostě mýho Alana v obraně Koulibalyho, prostě moje dvojka ze City, no. No, tak Neapol bude nabitý, podľa mňa tam riadne na novom manažerovi. Manola sa budú mať ešte. No jasný, jo, ta Neapol bude fakt jako mega silná, no. Myslím, že i v útoku ten Milik tam dává dost gólů. Takže nakonec to bude mať zásečko najhoršie. Takže mohli by nakupovať. Záleží jak, v jaký formě tam třeba bude ten Piontek. Jo, a máš tam prostě Kessieho, to je druhý Nainggolan, jenom mu je 20. No hej, len vieš, my sa bavíme o tom, že budeme hrať možno už až na novom manažerovi to. Či myslíš, že ešte teraz na starom? Tak záleží, jak dlouho chceme hrát tuhle kariéru, že jo. Vem si, že jsme teďka teprve ve druhé sezóně, no, ale už jsme nějak třeba skoro v půlce, ne? Ještě ne. No, a otázka je, jak často to jako budeme hrát, no. Ale vem si, že je teďka červenec a nový manažer vychází až v listopadu. To máš červenec, srpen, září, říjen. Tyhle, to je skoro to 100% budeme hrát ještě tu italskou ligu. Však si vím, že to jsou 4,5 měsíce. No, on se nám to na druhé straně oplatí zapínat, víš. No to je potom druhá, že jestli to nedohrát takhle, že pojedeme víc sezon, ale jestli vás to bude bavit, když já vyhru pětkrát v řadě titul. 500 milionami na prestup. Jsem zvědavý, kolik dostaneš další rok. Taky jsem zvědavý, já už tam nikoho nepotřebuji, já to si ty mám takhle hotový. No však jasné, že máš hotové, keď máš 300 milionů. No však tam už nikoho, už není nic potřeba. Dobre, pojďme na další témy, lebo... Jo, ok. Messi teda na protest proti sudím a korupci bojkotoval ceremoniál. To si počul asi, ne, o tom? Jo. Je tam aj citácia, tak to pročítaj dole. Jo. Neměli bychom se podílet na korupci, během turné k nám neměli žádný respekt. Mohli jsme dojít dál, ale nedovolili nám dostat se do finále. Korupce a sudí nedovolí fanouškům užívat si fotbal, ničího. Zajímalo by mě, jestli, nebo spíš bych k tomu řekl, jak se Messi cítil v momentě, když vyhrál v roce 2009 Ligu mistrů. To bylo v pohodě tehdy, ne? Když je úplně rozhodčí ojebal Chelsea, že já jsem nikdy neviděl větší ojeb v historii fotbalu. Než jak rozhodčí ojebal Chelsea o postup do finále Ligy mistrů, v semifinále, ty vole. Nikdy jsem neviděl nic horšího. Pamatuješ si ten zápas? No jasno. Nikdy jsem neviděl nic horšího, ale nebyla to za mě, ale korupce, kokotina, vole, tak... Na kopě ještě... Podle mě ne. Víš co, ve světovém fotbale jsem absolutně přesvědčený, že je to bullshit. Na kopě prostě je to jižní, víš co, je to tam jižní Amerika, tam za stolik peněz neněs. Tam podle mě jo, je to možný, já ale... Já nevím, že to je možný. Já tomu věřím, že to je pravda. Kde? No na té kope. V Brazílii, celkovo, Južná Amerika, to je zapredané celé podľa mňa. Hele jo, tam s tým súhlasím, ja si myslím, isté, že tam... verím, že je v Turecku. Tam to boli tiež aké škandály proste. No keď si vedme, že v talianskom, Čechách, že jo. Keď si vedme, že v talianskom futbale bola korupcia. Tak v kopa... Ale to už je kam, ale kolik je to let už, že jo, taky. No, tak až toľko nie, ale... Južná Amerika je podľa mňa... Jo, Jižní Americe tomu verím, ale jde mi jenom o to pokrytectví, víš, že... Ako to hej, ale ako na druhej strane, akože verím tomu. Ale na druhej strane, akože nemá by sa k takým veciam, no ako... Bolo ne, asi, za mě, pokud to tak moc. Je, tak by se k tomu měl vyjádřit. S tím nemám absolutně žádný problém, ale pojďme to udělat takoby stejnou mincí. V momentě, kdy on, ty vole, úplně v pohodě, Messi přebral, neměl, a ty vole, neřekl ani píču, vole, ani jedno skurvený slovo neřekl na to, že vyhrál Ligu mistrů tím největším pojebem v historii fotbalu a nevadilo mu to. No, a teď najednou odmítá na druhou stranu, ono to možno, vieš, bere to tak, že tam vidí, že tam je korupcia,
a tam možno zlyhal, on to berie tak, že tam zlyhal ľudský faktor, vieš. Ty piču, kamo... OK, selhal ľudský faktor, ale... Ako, vieš, ja myslím, že tam vie, že to je korupcia a tam sa to možno hodí na to, že to je zle... vie... No, proste... Kamo, podľa... No, neviem, no. Proste, ale... Jako teoreticky, jo, možná, ale... Je to on stejne, on stejne jak tú korupci nevidel. Víš, jak to myslím? I kdyby. Pro něj to bylo na hřišti stejný lidský faktor, jako v tom finále, nebo v tom semifinále k mistru. Nevno. Víš, on jako neslyšel, jak si předávají peníze, víš, jak to myslím. A to, že někdo, kámo, to, co se stalo, ty vole, ta jedna penalta byla i taková, jakože OK, mohla se písknout. Já jsem koukal, jenom neviděl jsem zápas, ale koukal jsem na to zpětně. Jedna penalta mohla se písknout, ale nebyla, že úplně 100% musí být. Ta druhá už, jo. A samozřejmě bylo to tam, že prostě mohl zajít si to zkontrolovat, k tomu varku nešel, jo. Takže jako určitě to tam bylo dost podivné. Ale Luky že prostě ta kopa byla celá taká zvláštna, že tam mali to varko, chodili na to pozerať a prostě ty rozhodnutia byly velmi zvláštne. No jasně. Čiže no. Já vravím, verím tomu, že futbal v Južnej Amerike je skorumpovaný. Jo, já tomu taky věřím, ale nelíbí se mi pokrytectví ze strany prostě Messiho. Zvlášť potom prostě já hned jak jsem to viděl, já jsem na to chtěl hned točit video. Já jsem byl úplně vytočený, jak jsem to viděl. Protože jsem si vzpomněl na ten zápas tý Chelsea, ty vole. A nakonec jsem se uklidnil a netočil jsem na to potom video, protože bych jenom nadával celou dobu. Já to tak zase neberiem, ale takže asi tak to uzavrieme, no. Morata skončí v Chelsea, za rok bude kmeňovým hráčom Atletika. 65 mega, myslím stále, Libier. Riadna pálka. Za hráča, Atletico, ktorý dal najviac 15 gólov v lige, alebo 12. No. Atletico a ich sexy přestupy, no. Čiže asi tak. A tam, myslím, bola nejaká opcia dohodnutá, nie? No byla, ale nebyla povinná. No nebola, ale na nejakej sume sa asi dohadovali. No. Nevím. Chelsea jako má jediný štěstí, že prostě ty jejich tragédie všechny vykupujou. Že oni prodali, ty vole, prostě Luise za 50 mega, ty vole, Kostu skoro za 70 v době, kdy tam vůbec nehrál. Moratu v Chelsea nechtějí ani vidět a oni ho prodali za 65. No. Jako prodeje Chelsea jsou společně s Reálem fakt neuvěřitelný, jakože doslova neuvěřitelný. Takže tak. A nákupy Atletika jsou na zamyslení. Ne, to nejsou na zamyslení, to je na vyměnění vedení a daní tam někoho, kdo používá mozek. Tu Barcelonu jsme vlastně už načrtli. Nevím, tak prečítáme, je to taky dlhé vyjadrenie, ale no. Prakticky je to o tom, čo jsme se bavili, že Barcelona porušila vlastně, no vlastně jednala s hráčom a ještě ani nemohla. Jo. Asi o tom je celý tento dlhý prostor. Jo, ale asi bych do toho nějak nešel, když v momentě už jsme to řešili předtím nahoře. Mhm. Oznám, Nastri sa opäť spojí sily s Kompánim, dohodol sa na smluve v Anderlechtu. Kompán je tam vlastne na pozícii manažer hráč, čiže si ho vlastne priviedol bývalého kolegu do týmu. Asi fajn, Nastri sa nepresadil v Premier League po návrate, po tom dištancii, čiže... I když si ho pamatujú, že zápas Arsenále měl parádny. Mm. A to byl hned asi první nebo druhý zápas a hrál fakt jako úplně fantasticky, jak kdyby, jak předtím City. Ale jemu asi nevydržela fyzička, no, si myslím. Mm-hmm, je to možné. Ale a Nastri je taký, no, šikovný hráč, ale nikdy neprišiel nejaký dríč kondične na top a tak podobne. To ne, ale inak fantastický fotbalista, jako v noze no, to má. No, tak jako technicky taký, on si tam vie to, ale... Jo, šikovnej, no. Môj tým futbalistu to rozhodne nie je ani tvoj. Predpokladám. Môj určite nie. Nechci říct, že je to úplne môj typ fotbalisty, ale nezařazoval bych ho úplne do tý úrovne Ezila, Chamese a podobných. Mm-hmm. Víš, akože tých úplne, akože, ktorý... Ja som ho tam práve hodil, vieš. A na druhú stranu je to, možno aj kvôli tomu správaniu, aké mal, lebo mal To asi spíš, pretože on v City hral nomé stredního záložníka, že jo? Mhm. Ale ako myslím správanie, lebo on mal tiež problémy vo francúzskej repre a všelijaké tieto, čiže môj hráč určite nie. Sevilla má... kámo, počkej, jenom teďka, tady normálne nejaká vosa, nebo co to je, nebo sršeň, vole, úplne veľký jak hovado, mi teď začala narážet do toho, ne, do dveří, a víš, jak ja mám dveře, nebo vlastne nevíš, ale mám dveře úplne, že, jako kdybys měl celou prosklenú zeď prostě. Aj.
A ono úplně to jsem snažil dostat, bo ještě, že mám zavřeno. Důležité. Ne, ale to byl fakt jako mega velký, no, pokračuj. Sevilla má další posilu, požičala si vlastně ľavého obrancu Regiona z Realu Madrid. Odchod jsme asi čakali, vzhledem na príchod jo. Mendyho. V Sevilla se vyhrá, uvidíme, čo ďalej. Uvidíme, no. Já jsem popravdě čakal možno menší klub, lebo tam se hovorilo o nějakom Levante, alebo o někom takom spojení s Regionom nakonec do Sevilla, tak to má celkom fajn. Mě to ani nepřekvapilo, tak je to ako hráč, kvalitu, který to má, ale písalo se o menších kluboch, ako myslím. Aha. Lebo tam už bylo, v jednom čase to bylo také, že má ísť, myslím, že do Levante, alebo kde, prostě do nějakého takého priemerného španělského klubu, nespomeniem si na názov, ale tak. Tak to já jsem jako nic nečet, no, takže já jsem jenom pak a zrazu viděl, Sevilla, že Sevilla. Ty vole, volím si, tak to má fajn. Sorry, mám hrozný hlad, ty vole. Ďalej tu máme Odegaarda, ktorý bude na rozdiel od Regiona hosťovať v Reale Sociedad. Uvidíme, čo z neho bude. Každopádne ja Odegaardovi absolútne neverím. Ja si myslím, že sú na nej lidi zbytečne prísni. Však tomu borcovi je kolik teďka, 18? No neviem, ale akože 16 rokov prestúpi do Realu Madrid. Jo, ale on nepřestupil do Realu, že tam má hrát v Ačku. Ja viem, ale nahypovaný ako hovado. No, dobře nahypovaný jak hovado, ale podle mě pořád se může v Reálu prosadit. On prostě minulou sezonu měl skvělou, to je potřeba říct. Chtěl ho i Ajax, ale Reál ho poslal tam, do... Proč tam nešel? Že proč tam nešel? No, protože Reál ho chtěl do španělské ligy, aby si zvolil na španělskou ligu. Má 20. 21 bude mať v decembri. No a i 21, a to není jako nic starého. Však bude mít 21 po sezóně taky. No ale keď si vezmeš ten hype, který okolo něho bol, tak reálně je to rovesník Mbappého. A ten hype okolo něho byl brutální. Dobře, ale kohokoliv, koho srovnáš s Mbappem, tak vypadá jako úplný kripl. Ja, jasné, já vím, ale prostě mě jde o ten hype, aký byl okolo něho, že prostě no, jo, zlatá obtáně, co všetko a prostě... Jo. Já to tak beru, nehovorím, že bude mít zlou kariéru, alebo že je zlý futbalista, alebo něco. Hej, ale mě jde len o ten hype prostě, že všetci boli z něho úplně jakože mimol, že v 16, jaký je talent, debutoval za Norsko a všetko. A reálně jsme o něm potom 3 roky ani nepočuli a až teraz v tom Vitesse jsme o něm začali tak jakože aha, Odegaard je tu, vieš. Mě jde o to. Pro něj asi bylo i složitý to zvládnout psychicky. No jasné, lebo prostě... Víš, že ten tlak prostě v 16 na tebe je neskutečný, to je hrozně složitý to ustát a on to podle mě jako nezvládl psychicky, takže si zajebal prostě třeba jeden, dva roky kariéry, ale minulý rok ve Vitesse neviděl jsem ho, ale má velice dobrý čísla, jdou na něj hodně, hodně dobrý a hlavně ohlasy hodnocení. Dobré. Tak, ohlasy jdou na něj výborný. A jako Ajax ho nechtěl jen tak, že jo? Ajax ho chtěl koupit, jako nejenom na hostování. No jasné, dokonce, takhle. To by byl prostě hráč pre nich úplně. No jasný, no. Ale Real v něm vidí asi ten potenciál, já se tomu nedivím a pokud teďka hodně záleží, tahle sezóna pro něj bude dost klíčová. No. On pokud se prosadí v tom Sociedadu, tak klidně příští rok může se pokusit zabojovat o místo v Realu. Určitě. Ale tahle sezóna bude klíčová. No. On pokud teďka vyletí, tak to je pro něj super. Pokud se mu nepodaří hostování v tom Sociedadu, tak naopak... Tak to bude taky Januzaj. Tak, no, že se prostě dostane do nějaký cirkulace těch klubů a prostě klidně další 3 roky může chodit po hostováních. To uvidíme, no. Ale rozběhnutý to má podle mě dobře. Nebude z něho druhý Messi určitě, jak se říkalo, ale může z něj být velice kvalitní hráč. Určitě a může mít krásnou kariéru. Jasné, že ano, ale já vám vravím o tom, že ako to bylo, keď prestupoval do Reálu a pred tým prestupom ešte možno no, viacej. No, tak jasný, s tým souhlasím naprosto. PSG získalo Andera Herreru, očakávané, správny ťah, zadarminko. Za mňa pozitívne. Ze strany Paříže konečne normálny přestup. Tak majú už aj Sarabiu. To je taký skvělý přestup mimochodem. Taktiež skvělý přestup. Za tú výkupku, kámo, za tolik no, peniaz. A taký hráčik. A do zálohy, kde to potrebujú ako sol, paráda. Za mě Paříž má letos velice dobrý přestupy, no. Zatím, prostě Herrera zadarmo je paráda. Ještě stále potřebuju jednoho středního záložníka do základu, k Verratimu a k Herrerovi. Ale mají to podle mě velice dobře rozběhlý.
No, ste som práve zvedaví, ako chcú hrať, že by, aby nás neprekvapili s tým, že bude hrať Herrera, Verratti a Sarabia. Jako, že by hráli 4-2-3-1? Napríklad. To je, jak je možný, no. Ale ja si spíš myslím, že ten Sarabia půjde na lávku, přece jenom... Pre mňa mal moc dobré čísla na to, že by bol úplne na lavičke. Ale tak nehovorím, že lavička, že bude v kuse sedieť, ale... Neviem, podľa mňa... Že by nešpekulovali aj s týmto akože riešením. Jako je to možnosť, ale počítá sa s tým, že odejde Draxler, ktorý proste ten, jako, nechápu, co tam vydržel tak dlouho. Za mňa je to jako fakt jako čistý průměrák. Klasika na Draxlera. Ne, ale ja proste Draxlera to u nej říkám vždycky. On je Barkley. To je to, Draxler a Barkley to je jako dvojka. Oni sú úplne stejný. To je pro mňa čistý proste... prototyp průměráka. Prostě ničím zajímavý hráč. Jo. A ten by měl jít konečně. A no a otázka, čo s tým, Neymarom? No dobrý, ale tak když to bych neřešil. Když odejde Neymar, tak přijde jiný hráč do základu. Tam bych to bych nějak neřešil. Ale možná defenzivní záložník, taky klasický. Akci hrát 4-3-3. To je Verratti už, podľa mňa. Myslíš, že bude Verratti defenzívny? No tak ja s jeho štatistikami a produktivitou je to dosť reálne, hej. No ja si myslím, že určite, že on hraje takú tú roli Pjaniče, Jorginha. Jakovýhle ten typ hráče. Když pred sebou bude mít ešte Herreru, tak v tom nevidím problém. Nebo vedle sebe. Majú Di Mariu. No. Koho ešte? A inak... Ještě se týče volných přestupů, tak do Juventusu, nevím, jestli to tady máš, nemáš, tak do Juventusu šel Rabiot zdarma. Nevím, já jsem, jenom... minulý týden jsme vynechali, nechcel jsem jít až dva týdny dozadu, lebo by to bylo strašně veľa tém, tak jsem zobral týždňové témy a prostě... Chápu, nejenom, aby jsme to doplnili, víš, že Herrera teda do Paříže zdarma a Rabiot oficiálně se rozhodoval mezi United a Juventusem tak. A nakonec si vybral Juventus. Logicky. Jo, dává smysl. Nizozemec Arjen Robben ukončil profesionálnu kariéru. Škoda. Škoda, no. Čakal som, že pôjde do toho PSV. Taký. Alebo do Groningenu. Ale PSV vzalo Afelaja. Staršieho už pána tiež. Možno už nechceli aj Robbena. A možno aj Robben nechcel. No tak určite by chteli ako Robbena, že jo. Ale je to škoda, je trošku mi to mrzí, ale tak co sa dá delať, no. Tak. Proste najkrajšia vec na svete, proste kľúčka doľava. Skončí. To je jo, no. To je škoda. No ideš. To je. A teraz, áno, Buffon... počúvajte dobre. Ideš. Buffon prošiel lekárskou prohlídkou a znovu sa upsal Juventusu. Kto mal pravdu? Ty vole, ty máš kamo jednou pravdu a budeš to v každém vole rozkecáť a v každém streamu zmiňovať. Ne, on nepôjde do Juventusu. A v sobotu vyjde video o ňem. Ne, v pátek o Buffonovi. No, dneska, no, piatok. Vlastne už vyšlo v tom momente, že my to nahrávame ve štvrtek, to rozkecáno. No, dneska skôr, no. A vy to vlastne uvidíte v nedeli, takže v pátek už vyšlo video o Buffonovi. Takže tam sa dozvíte všechno, co je třeba. A čo vyšlo v sobotu? V sobotu... Ty vole, Lampard. Aha, Lampard. Ešte ho musím psát teďka teprve. Aha. Takže po rozkecánu dám si jídlo a pak ho jdu psát. No. A což je vlastně hned další téma, největší výzva mé kariéry, řekl o tak to bude vlastně to bylo v tom sobotnějším vlastně, tak si to pozrite, tak to bylo v sobotnějším, to neviděli. Tam se dozvíte všechno. A jdem ve zkratce nebo v rychlosti na otázky, máme 5 minut. Prvou jsme rozprávali. Druhá bude v mým videu. Ne, jako vážne, tak ja mám Felixa a Buffona na púl, že jo? Aha, ja o tom poviem, že proste čiastka, že Joao Felixa je plný hukot, brutál peniaze. Nikdy by som toľké peniaze Felixa nedal. Ja osobne. Každopádne uvidíme, čo z neho bude, ale je to strašne veľa prachov. Za jednosezónneho hráča. Neskutočné. Souhlas. Tretia ale tam nic, je... poviem pak. Tak. Tam je potom Leno ešte, tak skryté to je tam spolu. Jo, hej kámo, dal si otázky, na které jsme všichni odpověděli, ty vole. Jak? Si dal otázky skoro jenom, na které jsme odpověděli, ale nevadí. Je to možné, ale já jsem prvý vybral otázky a potom jsem vybral témy, víš? A tam bylo tak málo otázek? No tak vybral jsem nějakých 6, 7, 8, tak si tam najedil, něco si vyber. Ale pro mě třetí je dobrá. Jaká je třetí? Proč máte tak záporný názor na Lena z Arsenalu?
na ní máme záporný názor. Tak Borec to asi myslel tak, že sme ho úplne nechválili. A myslím, že sme aj povedali, že z top 6 je najslabší asi jednoznačne. Tak to je pravda, ako to, to je záporný názor, to je fakt. Čiže asi tak. A ja sa asi vyjadrím, že podľa mňa nebol úplne najistejší. Že by bol až taký proste prínos pre ten Arsenal. No ako nechytal špatne, ale proste... Ale nebolo akože úplne ani nejaký top proste. Ne, to ne, ale ani ja som ho ani nejak ako extra si myslím nekritizoval, proste jenom... Ako daj sa sehnať lepší brankáři. Ako top 6 je určite najslabší brankár. Tak ako tak... Není o čom, ako hej. No, určite ono. Čiže to je náš záporný názor na Lena. No, a ja bych to ani nevidel ako záporne, proste... Neviem, nemyslím si, nevidel bych tom žiadny ako problém, zbytečne hľadání problému v niečem, kde není. Asi tak. Myslíte si, že Inter nebo AC mají na to vyhrát Serie A do 2 let, anebo to bude stále nadvláda Juventusu? Nevyhrajú. Ne, a když to někdo Neapol. Vyhraje, tak to bude Neapol. Asi tak. Nevěřím tomu, že AC ani Inter. Určitě ne. Jakoby Inter uvidíme pod Contem, protože Conte, co se týče Conteho, tak u ní mám dost vysoký mínění o něm. Ale nedá to, to za rok jako s Chelsea. Ne, za rok ne, ale pokud si letos sformuje dobře ten kádr a teoreticky tu další sezónu, bych už si řekl, že samozřejmě záleží hrozně, jaký nakoupí hráče, kolik, jaký prostě bude mít možnosti a tak, ale nemyslím si, že se to stane, ale Conte přidává Interu určitě víc, u ACčka je to absolutně nereálný. Tak. Ale ACčko toto čtvrté město by v pohodě malo být. Jo. Já si myslím, že keď už teraz nebudu čtvrtý, tak neviem, lebo ten Rímy akože tiež dosť slabý. Mm-hmm. No a keď si vezmeš, máš Juventus, Neapol prvé dve miesta, tretí ten Inter, štvrté ACčko a potom už... Jo, dáva smysl. No. Nevidím tam. Atalanta by musela zopakovať sezónu, hrajú toho roku ešte Ligu majstrov. To už ne. To už je tiež žiadny prúser a očakávajme tomu, že tí hráči im začne odchádzať možno na rok. Mm-hmm. Takže... Tretie, štvrté miesto, no. Asi tak by som to zhodnotil. Jop. Perez bol. Proč se Argentíně už dlouhodobě na turnajích nedaří, respektive co za to může? Špatná obrana, trenér, slabá generace, tak to jen k tomu, že vystřídali 3 trenéry, tak trenérem to asi úplně nebude. Ale prostě hráči, ty vole, pozri se na tu obranu, pozri se na tu zálohu, tak to se nedá porovnat s Francouzskom ani s nikým prostě. To ne, no, ale mohli by se porovnávat třeba s Peru. No. Nie, ale vážne, ako dobre, že majú ofenzívne hviezdy, že majú Aguera, neviem koho, ale pozri na zvyšok týmu, vieš. OK, ale proste to, že nevyhráli kopu, je za mňa totálny fail. Pretože, dobře, mistrovství sveta a mistrovství Európy, tam sú ty kádry na mnohem vyšší úrovni. Tak ale prehrali s Brazíliou, vieš. Já vím, ale já se nebavím jenom o letošní. Ta kopa je každý rok skoro, ty vadí. To je jak mistrovství sveta v hokeji. Není každý rok, ona je nepravidelně. Ale dobře, nepravidelně, ale příští rok je zase, ty vole. Víte, ty vole, jak to máš jak Ligu mistrů, to je ta kopá Liga mistrů, no, každý rok. Ale vole. Pičovi, trošej zase. No ne každý, ale tak reálně příští rok je ta kopa zase, a když 2 roky zpátky byla, pak byla rok pauza, teď je, příští rok je no, zase. No a potom možno 3 roky tak, nebude. Tak to máš jak cirkus, to taky jezdí, ty vole, jednou za 2 roky vždycky, a pak najednou 2x přijedou, protože měli, no. Však nevím, toto mi přijde úplně nesmysl, jak nepravidelně, ty vole, těto pičovina, prostě má to být buď pravidelně, nebo vůbec. Tak si pozri, já jsem to naschopil, kopa Amerika. Ne, ale já vím, že to tak je, jenom mi to přijde jako blbost, proč to kurva dělají nepravidelně, ty vole. To pak soudějí úplně cirkus, že? A možno tam je nějaký algoritmus zrobení, ale jdeme, no. jdeme si to pozřeť, hej? Budeme algoritmus. Taky, jdeme si to pozřeť. No. Kedy byla Copa America? Hledaj tam nějaké opakování těch rokov. Ty píč. No. Začneme úplně od historie, alebo ne? No, jasný, začne od roku 1540. Dobré. 1916. 1917, 1919, čiže to je rok 2, no. Potom je 1920, 1921, no, vole, každý rok. Potom to je každý rok, ty vole, 6 rokov po sebe, ty kukso. No, ty vole, to říkám, já to říkám, to je čistý, myslím si, že to hokej. Ideme do novodobé historie. 91, no tu to bolo, každé 2 roky, skoro.
75, no. 79, 83, každé 4, 87, každé 4 a potom je každé 2. 89, 91, 93, 95, 97, 99, 2001. No. To bolo každé 2. Potom je 2004, to je každé 3. 2007, zase 3. Potom je pak zase 4. A teraz to je rok, 3 roky, 3. Rok. 4. A zase 4, to je hukot. Proste. To je největší píčo, na co jsem kdy viděl, ty vole. Takže to je 4, rok, rok, 3, rok. Kamo, řekni mi, kdo takovejhle turnej může brát vážně. Vždyť to máš výšek nějaký prostě. Ale potom je 2020, hej, Argentina, Kolumbia a potom až o 4 roky na to. No, jak tohle někdo může brát vážně? Já proto to ani nesleduju, mně to přijde jak přátelský zápasy prostě. Ale kdo ví, jaký tam je systém toho? No, nevím. No, takže asi tak. Pojďme dále. No, už moc dále nejdem nikam, no. Dobre. Tam, pojď tu jednu otázku, já si tam ještě nejde. Kolik máš času? Je 11.02. No, Martin povedal, že šíde dať jednu fifu a jdeme na obed. OK. No, ale tu už mi hovoril to před 10 minutami asi. Aha, tak ještě hraje určitě, on má tu dlouhou. Hej, no. Dalo by no, sa hrať... poď tam tu, ja tam ešte najdu jednu otázku. Tady. Dalo by sa hrať za sestavou Neymar, Griezmann, Messi, Coutinho, De Jong, Arthur? Jo, ale ne pod Valverdem. A možno nie úplne veľké zápasy. A podľa mňa to není problém, to je proste 4-3-3. No hej, ale vieš, Neymar, Messi ti to zadu veľmi nepomôžu. Ale Griezmann, jo? Griezmann, jo? Neviem, ja by som to asi úplne na finále Ligy majstrov nedal. Hele, záleželo by, ale nevidel bych to úplne zase tak extra problém. Ako na španielskú ligu úplne s prehľadom. A hlavne my sa bavíme o Neymarovi, ale jestli si pamatuješ Neymara z minulosti, tak on sa práve v Barse vracel, že? Víš, a tvořilo sa 4-4-2 proste. Hej, no i o to, že jak by to fungovalo. No, podľa mňa ako na španielskú ligu úplne s prehľadom. Není o čom. Jo. A na finále Ligy majstrov, no kto vie. Možno áno, možno ten Griezmann by tam bol možno rozhodujúci. Ten vie to odmakať. Jo. Tady mám dobrú otázku. Bude rozkecáno? Tak bude. Dobre. No a nic som tady asi nenašiel. Ne, vravím, že nič tam nebolo. No dobre, asi končíme, nie? Koľko máme? Okay. Hodinu? 18? Jo. Cca. Dobrý, no. Takže tak. Běžte nám něco hodit hezkýho na Reddit, ať se máme na čem bavit. Jo. Příští týden dám z Redditu nějakou srandu. Jo. A asi všechno. Asi jo. Ještě něco romantického povědět nakonec. Ne. Ne jo. Ne. Dobrý, no. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. Na pa. Dovidění, jo.